Já myslím, že to vystačí. A já si začnu. Přesně no, tady je problém, to dostat nahoru. Tak já vás tady vítám na šestém pokračování našeho cyklu. Na chvíli to bude pro mě poslední pokračování. Ukončím tím takový ten cyklus o prostoru, pohybu a čase. Vrátím se ještě na úplně poslední přednášku, kde si ještě budeme povídat trošku o symetriích a o takové celkové koncepci, jakou strukturu má dneska takový ten základ teoretické fyziky, jakým způsobem se vlastně budují teorie a mezi tím uslyšíte pět přednášek tady od profesora Cejnara, který vám bude povídat o kvantovce. A já právě v té poslední přednášce možná na to ještě taky trošičku v jednom směru navážu, využiju toho, že právě už tu kvantovku budete tehdy znát a vědět to, co jde. Tak, dneska, my jsme tady už prošli v tom cyklu o prostoru, o pohybu, o čase. Začali jsme vlastně takovýma historizujícíma přednáškama, kdy jsme si říkali, jak byl ten vývoj aristotelovské fyziky až do, po novověkou přírodovědu. Pak jsme chvilku byli jaký trošku techničtější, že jsme si jak řekli trošku o machovské fyzice, tak potom o speciální teorii relativity a obecné teorii relativity. Posledně jsme spíš si tady pouštěli obrázky a videa a povídali, jaké vylomeniny v případě v křivém prostoru času můžeme udělat. Dneska naopak bych chtěl být trošičku víc jako filozofizující, že bych jako zabrouzdal do takových oblastí, které ani nejsou čistě jenom fyzika, ale opravdu se týkají i teorie poznání, teorie to vlastně teorie vědy v podstatě o fyzice. Ještě s dovolením tady povypínám. No a i z toho důvodu budu vlastně dneska jenom tak povídat. Čili o čem bych chtěl povídat? O kauzalitě, o determinismu, o popisu časového vývoje. A chtěl bych se zmínit o několika aspektech, které se v téhle souvislosti často zmiňují, na které se často naráží. Já začnu velmi, velmi obecně vlastně takým, protože uvidíme, že budeme končit někde u půlhy fyzikálních zákonů, co je to zač, tak vlastně bych to chtěl uvést vůbec vlastně v jistém smyslu, proč děláme fyziku, nebo proč, jako jaký je záměr toho dělat modely světa kolem sebe. Tak na takové velice obecné úrovni vlastně by se to dalo shrnout do takového hesla strategie přežití. Jo, prostě my jsme v tomto světě kolem nás, se s ním musíme nějakým způsobem orientovat, musíme na něj reagovat, musíme s ním umět komunikovat, zhruba řečeno přežít v něm. A na to je dobré prostě mít nějaké nástroje, které nám umožňují právě se v tom světě pohybovat, umět ho ovlivňovat. Jo, umět očekávat, co přijde. Samozřejmě tohle je na mnoha různých úrovních. Když řeknu to slovo přežití, tak tam zrovna o tu fyziku moc nejde. Tam jde spíš umět se najíst, umět si zajistit tu potravu, umět si zajistit ochranu a podobně. Ale v jistým uším smyslu v podstatě k tomuhle tomu všemu i potřebujeme jakési porozumění světa. Jo? Potřebujeme vědět, co očekávat, jak, jako když vidím nějaké známky nebezpečí, takže na něj mám zareagovat a že většinou to nějak spolu souvisí. Čili to je vlastně ten důvod, proč jako vytváříme jakési modely světa. Vedle tady těch obecných koncepcí, tak jako nás bude tady zajímat hlavně ten fyzikální aspekt. Či nás budou zajímat popisy světa nebo modely světa, které se týkají, jak uvidíme, zejména takové té neživé části přírody. No, což ve skutečnosti bylo jedna z velkých triků fyziky,
proč vlastně se novodobá fyzika stala tak úspěšnou, protože si v tom světě vymezila správnou oblast, ve které mohla být úspěšná, ve které našla nástroje, ve které našla metody, které byly velice účinné, velice povedené a dospěla tam nějakých výhod. Otázka je, do jaké míry můžeme potom tuhle tu hranici toho jednoduchého světa, který fyzika umí popisovat, do jaké míry umíme tyhle ty hranice překročit. Do jaké míry jsme schopni zobecnit ty metody, které se používají ve fyzice, do jaké míry lze tyto metody jako expandovat dál a nějakým způsobem zobecňovat nebo nezobecňovat. Čili toho bych se chtěl taky trošku dotknout. Přičem z toho fyzikálního popisu nás dneska bude nejvíc zajímat popis právě vývoje v čase. Jo, lze popisat mnoho různých aspektů vlastnosti materiálu a podobné věci. Nás bude zajímat hlavně popis jakési následnosti v čase. A představíme si tady několik způsobů, jak tu následnost v čase můžeme popisovat, jak ji můžeme uchopovat. Ty různé způsoby jdou často schovat pod takové dvě nálepky. Většinou se rozpadávají nebo často jdou asociovat. V podstatě já tady udělám takové dvě ikony, se kterými to budeme asociovat. Vrátíme se zpátky do antiky a použiju tady jména dvou filozofů, takových opravdu dávných, 5. století před naším letopočtem, čili takový ten parmenidovský přístup ke světu a heráklitovský přístup ke světu. To jsou také dvě ikony ve filozofii, v té antické filozofii, které reprezentují Parmenides, je takový ten pohled na svět, kdy svět vidím statický, hotový, daný, neměný. Jo? Vlastně svět je dán a já ho musím jako uchopit, pochopit, ale vlastně všechno je vše vyvinuté, dané. Vedle toho Heraklejtos, tam naopak si je svět je běžící, svět je děj, něco proměnného, vyvíjejícího se. Jo, čili já teďka nechci tady interpretovat tyto dva filozofy, on je to vždycky trošičku problematické, protože ve skutečnosti o nich toho za stolik nevíme. Jo. Ty originální zdroje jsou velice malé a známe jenom různě zprostředkovaně, ale oni se spíš opravdu používají jako taková ikona právě pro tyhle ty dva přístupy. A uvidíme, že ve fyzice se nám tyhle ty dva přístupy opravdu objevují. Čili když bych měl klasifikovat, jak se popisuje časový vývoj, tak jsou v podstatě takové dvě základní přístupy. Jeden je teleologické přístupy. Teleologické je, jakože se popisuje ten vývoj v celku. Jo, čili jsme teďka na té parmenidovské straně, kdy se budu snažit popsat už vyvinutý svět vlastně. Jo, do toho by spadalo několik takových typických přístupů. Takový nejběžnější je deskriptivní. Že já, když chci popsat nějaký vývoj, tak já popíšu celou jakoby trajektorii nebo celou historii vývoje toho systému. Například takový deskriptivní popis pohybu je, že řeknu, volné tělesa se pohybují rovnoměrně přímočase. Tím jsem popsal vlastně celý ten pohyb v celku. Já neříkám, jak to na sebe postupně přechází, jak se ta částice pohybuje z místa na místo, já už rovnou řeknu, jak vypadá celý ten pohyb. Jo, čili je to takový deskriptivní popis, který je určitě správně, není na něj nic špatného a vypovídá o vývoji. Ale vypovídá o něm už právě v takový ty statický, hotový formě. Jo, druhý takový typický příklad je, že takhle planety se pohybují po eliptických drahách a platí pro ně zákon ploch. Jo, čili to jsme řekli nějaké základní charakteristiky toho pohybu. Velmi dobře jsme ho tím ten pohyb popsali. Jo, v podstatě jsme o tom pohybu planetárním řekli skoro všechno. Ještě k tomu můžeme dodat nějaký, že poloměry těch, nebo hlavní polosy těch elips jsou nějak korelovaný s dobou oběhu. Ale vlastně tím vlastně popisujeme ten pohyb jako celek. Čili to je to, co mám na mysli tím deskriptivním popisem. Kdybychom šli mimo fyziku, tak pod tady ten deskriptivní popis by asi, nebo s ním hodně související, by bylo to, co se často používá, je analogický popis, že vlastně vysvětlujeme něco na bázi analogie, že máme nějaké zafixované příběhy a když se potkám s něčím novým, tak já řeknu, on je to jako tento příběh. Jo, čili to je třeba základ takové té antických mýtů různých bohů, kdy vlastně ty bohy používám k vysvětlování nebo k objasňování věcí. Ve smyslu, že si nový jev můžu strčit do škatulky, ve které už jsem tak trošku doma, ve které vím, jak věci probíhají.
Ale mimochodem, tyhle analogie, tyhle analogické popisy, já jsem to teďka uvádím jako mimo fyziku trošku, ale oni se ve skutečnosti i v té fyzice používají. Jako takým typickým příkladem právě analogického popisu je to, proč já tady už jsem několikrát odpovídal na otázku, jak je to s gravitonem. Jo, prostě graviton je typicky fyzikální nálepka nebo fyzikální pojem, který je v rámci analogie. Jo, neexistuje žádná dobrá teorie gravitonu dneska. Jo, přesto jako je to koncept, který se celkem běžně používá a používá se ve smyslu, no, ono je to jako foton, akorát pro gravitaci. Jo, přičemž foton byl velice úspěšný, nebo je velice úspěšný koncept pro popis elektrického pole, pro popis elektromagnetického pole v nějakém kontextu, v nějakých situacích, tak ten foton je velice užitečný. No a proto se nějak tak předpokládá, že i u té gravitace to bude nějak podobně. Jo, že když se řekne graviton, tak jako přece nějak to bude podobné a tím najednou začínám být spokojený, začínám pocit, že tomu rozumím. Jo, až na to, že u té gravitace se zrovna zjistilo, že teda, když to vyzkoušíte, to udělat stejně jako pro ten foton, tak to nejde. Tak to nefunguje přímo čas, je to mnohem složitější. Čili ta analogie je taková trošku zavádějící třeba v tomhle případě. Ale zase neříkám, že úplně mimo. Jo, ono v některých oblastech použít bude. Čili to taky patří do toho teologického popisu, do toho jakoby uceleného. Takým úplně typickým případem teologického popisu je popis účelový. Jo, to je v podstatě i hlavně překlad toho slova. Účelový ve smyslu, že budete vysvětlovat, něco se pohybuje, aby se naplnilo. Jo, ono by to šlo celý takhle zaškatulkovat, že ten deskriptivní je, že děj se děje tak a tak, a řeknete předpis. Analogický je děj se děje jako něco. Jo, tak účelový je děj se děje, aby se něco naplnilo, aby se dosáhlo cíle, jo, aby se splnili nějaké kritéria, jo, abych se řídil nějakým kodexem, nějakýma pravidlama. Máme taky pocit, že tady to účelové vysvětlování je typický třeba pro lidské chování, jako pro takové věci jako etika, morálka, kdy si právě stavíme cíle a chceme je dosáhnout podobně. Ale opět, tento způsob popisu může být i v té fyzice použit. Jo, a typický příklad je třeba Fermatův princip. Když říkáme, světlo se z jednoho bodu do druhého bodu bude pohybovat tak, aby mu to trvalo nejkratší dobu. A teď, když je tam někde proměnný index lomu, který vám mění rychlost toho šíření toho světla, tak to způsobuje, že to světlo se tam pohybuje po nějaký optimální dráze. Například, když budete mít hranici mezi dvěma prostředíma, tak vám to vysvětlí lom světla na tom rozhraní. Jo, čili tohle typicky, že sformulujete to tak, že světlo se pohybuje, aby se pohybovalo nejkratším způsobem. Dneska je to už trošku zvláštní to takhle sformulovat a už když to takhle řeknu, tak člověk tam cítí takový osten, jako, ale jak to světlo dělá? Jo, jak si toto světlo rozmyslí dopředu, že ví, že má jít tak, že nakonec to vidíte za nejkratší dráha. A opravdu jako je pak snaha přeformulovat tenhle zákon do podoby, kdy pochopíme to jiným způsobem. Ale k tomu se dostaneme za chvíli. Druhým příkladem, nebo takovým obecnějším příkladem, který je na stejný brdo, je samozřejmě princip nejmenší akce. Ty, co mají za sebou teoretickou mechaniku, tak vědí, že na místo formulace Newtonových zákonů nebo různých pohybových rovnic pro různé mechanické systémy, lze sformulovat ten pohyb částic tak, že řekneme, ke každé trajektorii částice, libovolné trajektorii, jo, jakékoliv myšlené trajektorii, můžu přizadit jakýsi číslo, kterému říkáme akce nebo účinek. A částice se pohybuje takým způsobem, aby tuhle tu akci externalizovala. Aby byla, řekněme, nejmenší v takové typické klasické situace. Jo, čili a tohle to se ukazuje, že vede na přesně ty pohyby, jak je známe podle Newtonových zákonů. Když se správně sformuluje, co je ta akce. Když se správně zadá ten funkcionál akce. Čili tohle je typický účelový popis. Jo, teologický popis, kdy to zadávám, jakoby těleso sebe pohybuje tak, aby se něco naplnilo. Čili tohle je jedna skupina. Možná do téhle skupiny by ještě patřil jeden popis, se kterým se dneska setkáme, a to jsou různé antropické argumenty. I ve fyzice se objevují argumenty typu
Já spíš uvedu příklad, aby bylo jasný, že třeba říkáme, že proč jsou fyzikální konstanty, základní fyzikální konstanty zrovna takový, jaký jsou. Tak jeden z argumentů, který se objevuje, je, že no, oni musí být zrovna takový, protože jenom pro tyto fyzikální konstanty se v tom světě mohl vyvinout něco jako člověk myslící naším způsobem. Jo, čili pokud si nějaký člověk uvědomil, že je svět kolem něj a že tam jsou nějaké fyzikální konstanty, tak to bylo možné jenom pro tyhle hodnoty těch fyzikálních konstant, tak se nesmíme divit, že ty hodnoty jsou zrovna takové. Jo, tohle to je takový argument, který zní velmi zajímavě, který má svoji váhu, dává jistě nám ukazuje jakousi souvislost, ale zároveň je trošku zrádnej. Zároveň totiž jako svádí ho používat moc často a jako někdy je to takový útěk z toho, že nevím kudy kam, tak si pomůžu s tímhle tím. My se ještě pak k tomu trošku už tak vrátíme. Tak, to jsou ty teologické popisy. Tím jsem s nima skončil. Já se chci dneska zabývat těma druhýma popisama, nebo tím druhým hlavním popisem, který nazveme kauzálním popisem, nebo vývojovým popisem. Ve smyslu, že my svět vnímáme jako sekvenci jevů, jako sekvenci nějakých věmů, jevů, něčeho, co se děje po sobě. A i když ta naše bezprostřední zkušenost je opravdu jenom ta naše, jako ve smyslu, že postupně se dozvídám nějaké informace a ty si dávám na hromádku a něco si z nich tvořím, tak v jistém smyslu my to pak expandujeme, tady tu zkušenost, a ukazuje se, že vlastně jde aplikovat i potom na model toho celého světa. Že i ten popis světa jako takovýho jde jakoby dělat krokově ve smyslu, že si představím, že vlastně ten vývoj toho systému, nebo nemusím hnedka mluvit o celém světě, ale o nějakého systému, takže ten systém vlastně je sekvence nějakých stavů, že si to rozsekám na po sobě jdoucí jakoby stavy, které jsou vždycky lokalizované v nějakém čase. A vlastně co je účelem naším je pochopit, jak to jde za sebou. Že tam jsou, že tam je jakási následnost a že my můžeme jako postupně ze znalosti toho stavu v jednom čase vyvodit, jak to bude vypadat za chvilku. Čili tohle to je takový nejstandardnější prototyp fyzikálního zákonu, který ta fyzika se snaží používat a který dneska pocitujeme za velice uspokojivý. Jo. Když se ještě vrátím k tomu teologickému popisu, já jsem tam zmínil ten princip nejmenší akce, který ve skutečnosti je velice používaný. Jo, to je v podstatě takový typický příklad, jak se zadává fyzikální teorie dneska. Tak potom hnedka první krok, co se udělá, je, že se nějak z tohohle toho principu odvodí právě tyhle ty lokální zákony, které vám říkají, jak to teda má jít krok po kroku. Že se ukáže jakási ekvivalence těch dvou popisů. A tím se jakýmsi způsobem ospravedlnění, že jakoby ten účelový popis, když na první pohled vypadá divně, tak on ve skutečnosti vede na ten kauzální způsob popisu, kauzální zákon. Jo. My se k těm tomu principu nejmenší akce vrátíme na té poslední přednášce, čili tam se když tak o tom ještě trošku zmíníme. A tam si i trošičku pokusíme vysvětlit, jak to opravdu ta příroda může vědět, jak naplňovat ten účel. Jo, jakým způsobem se dostat k tomu, že se má pohybovat tak, aby bylo něco nejkratší, aby bylo něco nejmenší. Dobrá, čili jsme u těch kauzálních popisů. Představili jsme si teda, že když chci popisat nějaký systém, takže jsem schopen identifikovat, jak vypadá ten systém v jednom čase. To nazvu stavem toho systému. A teďka cílem nebo takým typickým anzacem, jak popisovat svět, je, že ze stavu v jednom čase jsem schopen udělat, vyvodit stav v dalším čase. Čili jaký jsou tyhle ty kauzální řetězce? Jaký jsou tyhle ty kroky, jak se typicky popisujou? Tak jsou v zásadě takový tři hlavní jako možnosti. První je deterministický krok, kdy vám ten stav v jednom čase jednoznačně určuje, jak ten stav bude vypadat za chvilku. No, že tam máte jednoznačný vývoj, typicky se to zhrál pomocí nějakých diferenciálních rovnic, pokud se jedná o spojitý systém, když by se jednalo o nějaký, kdybyste nějak diskretizovali čas, tak by to byl nějaký diferenční systém, ale typicky, když si představíme, že máme spojitý čas, tak je to daný nějakou diferenciální rovnicí. No a ten
Čili tady v tom kroku, jakoby my si můžeme představovat, že máme v nějaký stav a v příštím čase je jako několik možností, které by mohly nastat, ale ten stav, co já tady mám, přesně determinuje, jaký stav bude za chvilku. Druhá možnost je trošičku slabší, je často, nebo máme i zkušenost s tím, že se v přírodě dějou náhodné jevy. Jo, typický radioaktivní rozpad například, jo, nebo takovéhle jevy, kdy ta situace je taková, že já vím několik možností, které můžou v dalším čase nastat, a ten stav, ve kterém je to teďka, mi nedeterminuje přesně, která z těch možností nastane. Ono může jich nastat jako několik z nich, ale co jsem schopen třeba předpovědět, je statistika, která z těch možností nastane. Jo, pravděpodobnost, z jakou nastane ten nebo ten výsledek. Jo, čili, že mám jakoby náhodné chování, kdybych měl jakousi opravdu ideální kostku, hodím kostkou, bude to opravdu nějakým způsobem zařízený, že je to náhodný proces, tak prostě to ta jedna z možností, jedna až šest, co padne, tak to si představuju, jako, že prostě není předem rozhodnuto, že jedna z těch možností nastane třeba ze stejnou pravděpodobností, když je ta kostka slušná. No a třetí způsob popisu, nebo třetí způsob toho kauzálního kroku, toho kauzálního řetězce je to, co jakoby jsme měli skoro tendenci do té fyziky nepustit, ale na druhou stranu to tam nutně potřebujeme, to je volní rozhodnutí. Jo, že máme taky pocit, že mezi jedním stavem a následujícím stavem my se můžeme rozhodnout, co uděláme. Jo, že někdy to můžeme tu volbu ovlivnit a je to naše volba a ta volba není determinovaná a ani není, ani kdybych zadal pravděpodobnosti, jak se zrovna budu rozhodovat, tak to taky není vypovídající, co by o tom mým rozhodnutí řeklo všechno. Jo, jakože když bych dal jenom tu statistiku, tak to není, jo, že já mám pocit, že to moje rozhodnutí do toho vkládá něco netriviálního. Tohle samozřejmě problematický mluvit o tom v rámci fyziky, protože prostě osvobodná vůle je typicky něco, co se strká tak na stranu v té fyzice. Ale jak uvidíme za chvíli, my to dost potřebujeme. Že bez toho vlastně bychom některé další koncepty neuměli zavíst v té fyzice, i když pak jako tu svobodnou vůli přece jen trošku utlumíme. V tomhle smyslu jsem už teďka tady udělal taky implicitní rozdělení na to, že máme jakoby nějakou neživou přírodu a nějakého pozorovatele, který může dělat nějaké volní rozhodnutí. Jo, čili to je taky další taková typická dichotomie, kterou moderní fyzika zavedla, že se rozhodla právě já budu popisovat, nebo budeme popisovat neživou přírodu, kde všechno běží podle zákonů jen té přírody, kde se nic nerozhoduje samotné. A kolem toho stojí pozorovatelé, kteří se na to dívají a případně do toho občas šťouchnou, nebo si tam odečtou výsledek. Jo, že se takhle zjednoduší ten koncept toho, jo, což třeba v aristotelovské fyzice nebylo. V aristotelovské fyzice ten pozorovatel byl relativně přirozenou součástí toho systému a o všech těch popisovaných systémech se vlastně uvažovalo, že jsou něco jako taký pozorovatele, že prostě může být různý intence nejenom pro toho člověka, ale že vlastně důležitý, jak se kámen pohybuje, je i to, aby naplnil účel toho svého pohybu. Jo, že prostě nebylo to ostré rozštěpení na pasivní neživou přírodu a na bytosti, které do toho zasahují. Tohle to je hodně spojený s Descartem, který zavádí ten dualismus jako vědomí a neživá příroda, ale i potom s takovou koncepcí dál v moderní přírodovědě. Čili to máme tady to rozdělení. My se ještě k tomuhle rozdělení vrátíme. Ještě se pak k tomu vrátíme. Teďka se vrátím k tomu časovému vývoji. Řekli jsme, že chci popisovat zákony, které nám určují ten časový vývoj, nebo který ho nějak jako vysvětlují, popisují, ale to bychom si vlastně měli uvědomit, co chceme popisovat, co chceme vysvětlovat. Čili máme následnost nějakých událostí.
Jo, třeba já si uvědomuji, jak jdou věci za sebou ve světě kolem sebe. A teďka některé z těch násilných událostí se třeba opakují. Že jsem si všiml několikrát, že když vezmu křídu a pustím ji, tak ona spadne. Jo? A teďka udělám takhle a zase spadne. A zase spadne, dokonce se rozbije, tak teďka to bylo jiný, ale zase spadne. Jo? Z tohohle já si vyvodím najednou, že tam mám jakési korelace. Jo? V té následnosti. Jo? Ty korelace můžou být různého typu a teďka je otázka, samozřejmě účelem vědy je vysvětlovat korelace, nebo alespoň ty korelace utřiďovat. Nějak se v nich vyznat, nějak je uchopit. Ale teď bych chtěl upozornit, že jen ty korelace mezi následnýma událostma ještě nemusí znamenat kauzální souvislost. To, co nazýváme kauzální souvislostí. Jo, ještě musíme odlišit, že v principu můžou nastávat věci, které můžeme nazývat třeba predestinací. Jo, a nebo jednodušším slovem, že prostě máme některé věci skorelované, jako zesynchronizované. Jo. Úplně nejobyčejnějším příkladem je to, že kdykoliv v rádiu pípne pětkrát za sebou pípnutí, tak mi potom v autě na hodinkách přeskočí něco na nulu. Jo, čili jako, kdybych to interpretoval kauzálně, tak bych měl nějaký pocit, že mi to rádio způsobuje, že mi nějaké hodinky v autě se překlopují. Jo, ale ono taky by to ono taky často se stane, že přitom zazvonějí zvony. Jo, a tak zase interpretujeme to tak, že by to pípnutí způsobilo zvonění zvonů, nebo naopak, že by zvony způsobily pípnutí něčeho v rádiu. Ne, tomu rozumíme jinak. Tomu rozumíme tak, že jsme dopředu udělali jakousi synchronizaci, že prostě chceme, aby nám právě pípalo a zvonilo a otáčely se hodiny stejně na úplně nezávislých systémech. Že jsme si to tak dopředu připravili. No a ono se to pak děje najednou, ale mezi tím není žádná kauzální souvislost. Čili my teďka musíme odlišit korelace, které jsou dány takovouhle přípravou a korelace, které mají mezi sebou kauzální souvislost. Což není vůbec filozoficky jednoduchý problém. Jsou filozofické koncepce, které vám říká, že vlastně žádné kauzální souvislosti nejsou. Že všechno je takováhle predestinace. Že všechno se děje nezávislé, ale něco je prostě dopředu fikaně připravený, že to vypadá jako, že to spolu souvisí. No a teďka, ale to asi není nějaký standardní přístup, čili jako, jak my vlastně uchopíme to, že některé věci cítíme, že spolu souvisí. Tak typicky, jak ověřujeme nějakou kauzální souvislost je, že vy právě máte schopnost do toho systému zasáhnout a ovlivnit ho, a na základě toho ovlivňování zjišťovat, co spolu souvisí. Ve smyslu, že vy, když mám nějaké podezření, že ta událost je příčinou pro tuto událost, tak potom já zkusím s touhle událostí trošičku ji pozměnit, trošičku ji modifikovat a kouknout se, jestli to bude mít odezvu v tom důsledku. Jo, když prostě já šťouchnu do těch, třeba když vypnu rádio, tak teďka můžu pozorovat, jestli tam to přeskočení na tu nulu těch hodinek nastane nebo nenastane. Jo, nebo jestli zazvoní zvony nebo nezazvoní zvony. Jo, a z tohohle usoudím, že to spolu asi nesouvisí, protože na tom zapnutém rádiu to vůbec nezávisí. Jo, kdežto tady u té křídy, když mám jako po sobě pustím a dopadlo, tak jako já můžu to trošičku ovlivňovat, že jako hodím to na stranu a vidím, že to dopadne trošku na stranu. Jo, že vidím, že jako ty dvě události, že jejich perturbace nějaké se projevují. Jo, čili tím mírným pozměněním toho systému, který zkoumám, jsem schopen zjistit, jak věci spolu souvisí nebo nesouvisí, které věci jsou důležité, vysledovávat tam jako právě ty kauzální řetězce. Samozřejmě není to vůbec jednoduché, on to už to znamená, že do toho vkládáte i nějaký váš model toho, jak to vysvětlujete. To není čistě empirie tohleto, tohle už je jako, že je taková interakce mezi nějakým předporozuměním tomu systému, nebo už porozumění tomu systému a potom ověřování toho porozumění. Jo. Nemusí to být jenom ovlivňování těch příčin a koukání se na důsledek, ale třeba tím, že trošku změníte i jakoby okrajové podmínky v řeči fyziky, nebo že změníte, zapnete nějaké nové interakce, že třeba na to ještě foukáte něčím, nebo do toho šťoucháte nějakým novým způsobem a zjistíte, jak se to promění, na čem to všem závisí.
Jo, čili, ale tady je přesně ten bod, kdy potřebujeme toho volného pozorovatele, který umí ten systém pozměňovat a hrát si s ním, zasahovat do něj. Kdybychom se tvářili, že ta příroda je jakoby pasivní, neživá, tak vlastně tohle nalézt, co spolu souvisí kauzálním způsobem, je velice obtížné. Jo, je velmi obtížné identifikovat, kde jsou ty kauzální řetězce, když si nemůžete s tím systémem trošku pohrát. Když ho nemáte pod kontrolou a nemůžete prostě udělat experiment v různých podmínkách a v různých variacích. Netvrdím, že je to zcela nemožné. Jo, ve skutečnosti to i tohle možné je, ale přece ne, je tady důležitý ta schopnost do toho zasahovat a přizpůsobovat si experiment. Já se chtěl zeptat, jestli Martin hovoří o tom, že ten pozorovatel má si volbu, jaká je vlastně, jaký je ten, kdo je ten pozorovatel, který má volbu a kdo je nějaký vnitřek toho systému, který tu volbu nemá. A jestli pak se zavádí i míra třeba toho svobodného volby. Na to vám neodpovím. Jo, prostě jako to je samozřejmě velice obtížná otázka. Nebudu si hrát tady na to, že mám nějakou teorii vědomí, kde by se to jako dalo nějakým způsobem přesně říct, já už jo, ale kočka ještě ne, jo, nebo něco takového, tak to jako nebudeme se o tohle pokoušet. Já spíš se tady jako vyrovnávám jenom s faktem, že rozhodně o sobě předpokládáme a máme pocit té svobodné vůle. A teďka se pokouším si teda zodpovědět, do jaké míry je tenhle pocit teda správný, do jaké míry jde brát vážně, do jaké míry prostě pasuje s tím ostatním, co v té fyzice mám. Jo, ale ano, je to velmi vzdálený od toho, že bych měl nějakou jako dobrou matematickou teorii pro to, jak to funguje. Jo. My povídali jsme tady o té možnosti nalízat ty kauzální řetězce tím, že jsem schopen trošku ty systémy ovlivňovat, měnit. Jsou i situace, kdy tuto schopnost nemám. Jo, typický příklad jsou astronomická pozorování. Jo, když se koukáte na hvězdy, tak tam do nich šťouchnout nemůžete. Jo, nebo změnit počáteční podmínky, přidat nějakou interakci, která by to ovlivnila. To nemáme absolutně pod kontrolou. Jo, čili v tomhle smyslu jako najednou tady, jak vlastně zjišťujeme ty kauzální souvislosti pro takový astronomický objekty, které jsou daleko od nás, které jenom pozorujeme. Tak jsou dvě věci, které tady hrají roli. Jedna je, že už máme k dispozici modely, které vypadají, že jsou poměrně dost univerzální, že fungují na velkých škálách. Jo, tohle to bylo jedna z těch největších úspěchů Newtona, že vlastně zavedl gravitaci, která fungovala na bázi házení kamenů na Zemi a pohyb nebeských těles na nebi. Jo, že to bylo řízené stejným zákonem, a že vlastně ten popis byl tak velice efektivní, že fungoval pro oboje, ale taky to znamená, že to, co vypozoruju na jedné části toho systému, můžu se pokusit použít na té druhé části. Čili já jsem schopen mluvit o planetách, se kterými si hrát nemůžu. Jo, ale ku podivu prostě lze udělat jakoby úvaha, že ono je to skoro to samé jako kámen. Jo? Prostě měsíc, to je velký shooter, který pořád padá na zem. Ale jelikož ho na začátku do něj někdo kopnul, tak on vždycky, jako než stačí dopadnout, tak trošku uteče stranou. Jo? A zase pak padá z jiné strany na tu zem a takhle prostě obíhá kolem dokola. Jo, že vlastně funguje tato představa, že to je stejná interakce jako pro ty kameny a proto můžu nějak používat to, co napozoruju v jiných kontextech, tak se pokusit použít tam a když to tam bude fungovat k vysvětlení, tak řeknu, tak ono to tam funguje. Druhá věc je, že já jsem schopen si vybírat, kam se koukám. Já mám naštěstí těch astronomických pozorování hodně. Jo, já nemůžu sice ovlivňovat, jak se srážejí galaxie a jak se srážejí klastry galaxií, ale můžu se koukat na různé směry do vesmíru a máme dneska tak výkonný pozorovací prostředky, že jsem schopen pozorovat strašně moc případů různých konfigurací galaxií a tvářit se a vlastně uvědomit si, že se koukám na systémy, které se chovají podle stejných zákonitostí, akorát jsou v různých konfiguracích. Jo, čili místo toho, abych si připravil experiment tak, jak chci, tak si ho najdu, kde na té nebi je zrovna v pozici, jak chci.
No a tímhle způsobem jsme schopni vyvozovat důsledky o astronomických objektech. Jo, a netriviální. Jo, prostě jakým typickým velkým problémem současnosti, současné kosmologie, je otázka temné hmoty. Jo, čili máme hypotézu, že kolem galaxií a v klastrech galaxiích je spoustu vedle takové té viditelné hmoty, vedle hvězd, které vidíme, a vedle plynu, který vidíme v jiném spektru, když se kouknu na nebe pomocí jiných přístrojů než dalekohledu, tak tam vidím, že je tam spoustu ještě jiného smetí, který září a který jsem schopen identifikovat. A potom ještě zjistím, že tam potřebuju mnoho další hmoty, která není tohoto typu, ani svítivá, ani ten plyn nesvítivej, nebo svítící v jiném spektru. Je tam ještě jiná hmota, kterou tam potřebuju, protože vidím, že tam je něco, co gravitačně interaguje. Jo, konkrétně se koukám třeba na tom, jak obíhají hvězdy v galaxiích, nebo jak galaxie obíhají kolem sebe, a spočítám, jaká gravitace je potřeba na to, aby zrovna takhle obíhaly, a zjistím, že ta viditelná hmota, nebo ta hmota, kterou umím naměřit jinak, na to nestačí k vysvětlení. Že prostě gravitačně tam musí být víc hmoty, která způsobí, že ty galaxie a ty hvězdy tam lítají po správných dráhách, které vidíme. Tak tímhle tím řeknu, aha, něco mi chybí. A teďka ale můžou být dvě možnosti. Jedna možnost je, že opravdu mi chybí hmota, která tam je, která je ale jiného typu, kterou zatím neznám, to je to, co nazýváme temnou hmota. A druhá možnost je, že mám špatně zákon gravitační. Jo, že možná já odvozuju, že tam něco chybí na základě toho, že si myslím, že tam platí stejný gravitační zákon jako tady na Zemi, ale možná, že to není pravda. Možná, že na těch škálách funguje ten gravitační zákon jinak. Jo, že mám teďka tyhle ty dvě alternativy. A teďka jak mezi tím rozhodnout? Jo, člověk by řekl, že je to takový beznadějný, když nemůžu teďka udělat pokusy. Jaký bych mohl udělat pokusy, kdybych byl Bůh a mohl si házet s galaxiema? Jo, tak jako musím zjistit, jestli ta temná hmota je jakoby nezávislý stupeň volnosti, jestli se chová někdy i jinak, než že jenom sedí tam, kde sedí ostatní hmota. No, on je to tak, že máte prostě kupu galaxií a tam vedle té svítivé hmoty tam sedí ještě nějaká ta temná hmota. A teďka otázka je, kdyby to bylo vždycky tam, kde je ta normální hmota, tak to vlastně můžete vysvětlit, že to je součást gravitačního působení. No, kdyby neměla absolutně žádné jiné projevy. Ona, ta temná hmota, neinteraguje jinak s ostatníma věcma, nenaráží do hvězd, jo, nebo prostě vypadá to, že je jinak velice, že jenom gravitačně působí. No, tak kdyby působil opravdu jenom gravitačně a vždycky kopírovala polohu normální hmoty, tak ji vlastně můžu zahrnout do popisu gravitace přímo. Tohle to je třeba otázka temné energie. Jo, kde temná energie je taková varianta ještě něčeho podobného, a tu teďka tady jenom napíšu tak, jak jsem tady kdysi psal ten gravitační zákon. Tak on jde trošku zobecnit, Einsteinův tenzor se rovná rozložení hmoty a vedle toho se tam dá přidat ještě nějaký takový jednoduchý člen, konstanta krát metrika, nějaký strašně jednoduchý něco jako násobek jednotky, tohle to je. Tak v této podobě se tomu říká kosmologická konstanta a vlastně co jste udělali je, že jste zmodifikovali zákon pro gravitační pole. Že jste řekli, tady nemá sedět jenom Einsteinův tenzor, ale něco složitějšího, a tím pádem, když tady mám zdroje, tak dopočítám trošku jiný gravitační pole. Ale taky jde udělat trik, že tohle to smažu a dám to sem. Jo, plus minus lambda lomeno kappa g. A řeknu, ono je to nějaká divná hmota, který říkáme temná energie. Jo, a tohle se opravdu dneska dělá, že máme tam, víme, že v našem vesmíru je i tento příspěvek a nevíme, jestli patří sem nebo sem. Jo? Lidi s backgroundem v gravitaci většinou říkají, že to je kosmologická konstanta, lidi s backgroundem v teorii pole spíš mají rádi tady to, že temná energie. A principiální odlišení je v tom, že někdy by se ta temná energie mohla začít chovat jinak než tenhle člen. Že někdy, že tohle třeba je něco jako základní, že tohle je ve skutečnosti tenzor energie hybnosti té temné energie v základním stavu. A že třeba na začátku vesmíru by bylo to víc excitovaný a chovalo se to jinak. Jo, čili tohle to je ta odlišnost. Tady by se to vždycky bude chovat tím způsobem jako gravitační konstanta, když to strčím sem, tak v principu můžu v nějaké souvislosti najít, že se chová jinak. Tohle to dneska rozhodnout rozhodně neumíme. Něco podobného může dělat s tou temnou hmotou, o které jsem mluvil předtím. Taky
ji můžu buď strkat do tohohle, nebo se snažit zmodifikovat tohle nějakým složitým způsobem. No a jak to odlišit? Tak odlišit by to šlo tak, že třeba se budu ptát, jak nastanou případy, že by ta temná hmota mohla ulítnout jinam než zbytek hmoty. Tak na sebe hodím dvě galaxie nebo dvě skupiny galaxií a budu se koukat, když se srazejí, co se stane. Jo, a může se stát, že jako ty svítící hvězdy, tak ty by museli mít moc velký štěstí, aby se do sebe strefili. Tam je spoustu prázdna, čili ty skrz sebe proletěj, ale ten plyn, ten do sebe narazí. Ten sebe prodírat skrz sebe a bude to poměrně divoká jako srážka těch dvou plynů, které jdou s tou galaxií. A teďka otázka, co udělá ta temná hmota. Pokud je to tak, že ona nic moc s ničím neinteraguje, tak proletí spolu s těma svítícíma hvězdama dál. Jo, a ten plyn tam zůstane nějaký zdrželej, aby spolu interagovat. Ale přitom toho plynu v té kupě galaxií je ve skutečnosti víc než té svítivé hmoty. Jo, typicky je to tak, že prostě toho plynu je tak, já nevím, 6, 10 a víc než těch svítících hvězd. Čili kdyby to byla modifikace gravitace, ta temná hmota, tak by zůstala s tím plynem. Když to bude skutečná temná hmota, která do ničeho nenaráží, tak poletí spolu s těma svítícíma hvězdama. A jak tohle vyzkoušet? No ale my to můžeme udělat tak, že se budeme koukat po obraze, jestli něco takového najdeme. Jo, a tahle situace se opravdu našla několikrát. Jo, nejznámější je to, co se nazývá bullet cluster, kde prostě to opravdu vypadá nějak tak, že vidíte takovouhle svítící hromadu, takovouhle malou svítící hromádku, a když se na to kouknete rentgenově, tak tady zjistíte, že je nějaký plyn, tady, že je nějaký plyn, tady je takováhle krásná rázová vlna, jak se vám ten plyn od jednoho mraku prochází tím druhým. No a potom se na to kouknete v gravitačním čočkování, s tím budete prověřovat, kolik jde hmoty, která působí gravitačně, a zjistí se, že tam spoustu temné hmoty a ta temná hmota je lokalizovaná zde. Není lokalizovaná na místě toho plynu, ale je lokalizovaná na místě těch svítících objektů. Jo, čili prolítla spolu s těma svítícíma, které jsou lehčí, toho plynu je tady víc, ona prolítla s těma svítícíma, čili interpretace je to neinteragující hmota, která tam opravdu je, která jako není to jenom modifikace gravitačního zákona. Jenom drobnost, protože ten plyn se pohybuje v těch kupách galaxií, jak pod silnými vlastně ve hlubokém gravitačním potenciálu, tak je ionizovaný. A protože je ionizovaný, tak je to interakce plazmatu vlastně, jo, nabitých částic. Jakmile jich dají nabitý částic, tak jako je přijatelné, že interagují jinak než třeba věci neutrální, že jo. Takže proto oni se zbrzdějí. Se brzdí tahle silnící ionizovaný. Dobrá, utekl jsem teďka, to byla jen odbočka na to říct, že i když nejsem schopen si hrát na boha a házet si s galaxiema, tak tím, že se můžu rozhlížet na různé strany, tak můžu taky získávat jakoby data i o věcech, které nemám pod kontrolou. Ale opět je tam zase ten vstup toho aktivního pozorovatele v tom smyslu, že si musím vyhledávat ty experimenty. Jo, že zase do toho musím jako nějak přece do toho zasáhnout. Tak, s tímhle tím souvisí další důležitý koncept, a to je potenciálita a aktuálnost. To zase se dostáváme do toho rozhraní Parmenides Heraklitos. U toho Parmenida tam vlastně by bylo to tvrzení, žádná potenciálita není, všechno už je takový jako vyvinutý, musím mluvit o světě jako takovém. Když to, my máme takovou bezprostřední zkušenost, že minulost, to je něco, co už se stalo a s čím už nic udělat nemůžeme, tak aktuálně nastalý, proběhlý. Když to před námi v budoucnosti jsou nějaké možnosti, které si buď tou svou svobodnou vůli můžu vybírat v rámci omezení, který si svolit nemůžu. Já se nemůžu svobodně rozhodnout, že vzletím. To jako ne, já jako podléhám prostě dalším fyzikálním zákonům, ale jako mám tam nějakou škálu možností, mezi kterou se můžu rozhodnout, jestli znovu vezmu křídu a takhle ji pustím nebo ne. Jo? A
to je ta potencialita. Ta potencialita by tam byla i v principu, kdyby se měl tu náhodnost jenom. Jo, jako i kdyby nemluvilo té svobodné vůle, ale byly tam náhodné procesy, tak prostě někdy nastane tenhle výsledek, někdy nastane tento výsledek. A není jako před tím, než to proběhne, je tam potenciálně několik možností. Jo, čili to slovo potencialita, potenciální možnosti, alternativy, tak ty jsou dost vlastní právě tomu heraklitovskému přístupu, kdy prostě vidím, že se to teprve vyvíjí. Kdy potom vývoj je vlastně přeměna těch mnoha potenciálit v jednu aktuálnost. Jo, v jednu aktuální uskutečněnou historii. To je to, co se v tom vývoji děje. Jo, pro ten parmenidovský přístup je tohle to takový jako pase, že já se stejně pak koukám na to, jak to jako jaký je výsledek. Jo, a vidím, jak to teda proběhlo a to se snažím vysvětlit. To se snažím osvětlit, říct, proč tomu tak je. Jo, čili tady mám ten rozdíl. A teď, když se nad tím zamyslíme, on totiž problém je, na jedné straně bychom řekli, to je jasný, že ta potenciálita tady je. Jo, to přeci máme takovou zkušenost, ale na druhou stranu je to strašně těžko uchopitelný. Protože jak vy se ověříte, že ty ostatní možnosti tu jako byly? Jo, jako můžeme my se vrátit zpátky v tom čase a spustit si to znova, jestli to proběhne jiným způsobem? Nebo zkusit jako tu křídu, jak jsem tady před chvíli položil a nepustil, můžu já si ověřit, že jsem to opravdu mohl pustit? Jo, jak tohle to, jak já si ty neuskutečněné potenciální možnosti ověřím, že vůbec existují? Že tu jsou? Jo, není to jenom klam toho, že já jenom neumím určit hnedka dopředu, jak to má být, jak to bude, jak to je vlastně? Jo, že to je jenom jakoby moje neznalost, tak já si tam přidám teda ty možnosti, ty potenciality. Tohle je samozřejmě velký problém, proto jako se často přechází do toho statického popisu, kdy se s tím pak nezabýváte, kdy se s tím netrápíte. Ale zase je to taky trošku ochuzení toho, a tak stojí za to si možná položit tu otázku, jak ty potenciality kontrolovat, kde se mi tam objevují. Jo, tak oni se opět objevují nutně s tím aktivním pozorovatelem. S tím pozorovatelem, který se umí rozhodovat. Který umí jako vyhodnocovat ty možnosti, které stojí před ním. Jo, je to v rámci už s tím, že připouštím, že má tu vůli toho svobodného rozhodnutí, tak to je nutně svázané s tím, že připouštím nějaké alternativní možnosti. Jo, čili to je nutně spojený. Jak ale pak ověřovat prakticky, že vůbec zjišťovat, jaké ty možnosti byly? No to zase souvisí s takovým typickým trikem, který se v té fyzice používá. A to je tak, že místo toho, abyste jako provedli jedinečný experiment několikrát, protože nejde provést jedinečný experiment několikrát, protože je jedinečný, jednou prostě nastal jednou. Jo, tak co my umíme, je ve světě identifikovat situace, které z nějakého hlediska jsou vlastně identické, které jsou stejné kopie jednoho a toho samého systému, stejné kopie jedné a ty situace, akorát, že nastaly v různých časových okamžicích na různých místech. A já potom tu nemožnost provést ten jeden vývoj několikrát, jo, nějak resetovat si to a pustit si to znovu, tak místo toho já si to pustím jinde, později. Zkouknu se na to ještě jednou v nové situaci. Jo, čili v tomhle hraje velkou roli tady to překlopení. Že já tvořím zákony, které mají vysvětlovat nějakou jedinečnou událost, ale nejenom tu jednu jedinečnou událost, ale podobné události, které nastanou později a jinde. A mě mají platit ty stejné zákony pro všechny tyhle události. Čili já potom vlastně ověřuju, že jak to vypadá na těch jiných místech a zjišťuju, jaké výsledky byly tam. A právě tak pak zjišťuju, co je ta škála těch možných výsledků. A ještě taky občas do toho šťouchnu, občas si ty experimenty trošku upravím. Čili tím zjišťuju, jak já jsem schopen měnit ty počáteční podmínky a určovat, co nastane dál. Jo, čili tím získávám tu potencialitu. Zjišťuju, že prostě některé věci neumím vůbec ovlivnit, aby se změnily. Jo, prostě neumím udělat to, aby z té křídy se tady stalo chutné jabko. Jo, prostě to jako nikdy nenastává, nemáme s tím zkušenost, tak to ani do těch potencialit takoby nedávám. Aspoň ne v tom typickém jako třeba fyzikální popisu, můžu si to dát do příběhu nějakého nebo tak, ale jo, že já i ty potenciality mají jakousi restrikci.
No a pak některé z nich potom nastávají, čili pro mě ty potenciály jsou pustím, nepustím, hodím, jo, rozbije se na dvě, nerozbije se na dvě. Jo, to jsou potom ty možnosti. Jo. Ale zase vidíme, tohle to souvisí s tím, schopnost koukat se na různá místa, schopnost ovlivňovat ten systém, měnit jeho podmínky. Jo, čili zase tady vlastně role toho aktivního pozorovatele, bez toho aktivního pozorovatele, bez toho vědomého pozorovatele, celý tenhle pojem potenciality prostě jde mimo. Jo, ho ztrácíme. Na druhou stranu, jako ne vždycky ho musíme potřebovat. Jo? K vysvětlení mnoha jevů jako nepotřebujeme tady tu potenciální aktuálnost. Prostě, jo? Ale jako je, souvisí s tímhle tím. Dobrá. Naopak, když by jsem chtěl jít tím druhým směrem, tím parmenidovským směrem, tak tam se objevuje koncept ve fyzice, velice úspěšný, který je hodně právě spjatý s tím celkovým popisem, a to je to, co už jsem tady nazýval posledně geometrizací času. Že se ukazuje, že vedle toho, v tom heraklitovském přístupu je ten čas běžící, vyvíjející se. Jo, ta první aproximace je, že prostě to je nějaký časový parametr, který mi tady tiká a věci se v něm mění. No a vedle toho my jsme už si tady začali minule konstruovat prostoročas, ve kterém jsme vlastně z toho času udělali novou dimenzi. Že jsme zvětšili, ten prostoročas byl větší prostor, o dimenzi větší, a ten časový směr bylo, jak jako se pohybují v jednom směru v tom novém prostoročasu. Jo, že jsem to už vyvinul, jakoby, že jsem už si vzal celý ten prostoročas. Jo, už se koukám na prostor všech událostí, ne jak se postupně na sebe proměňují, ale koukám se na celé to jeviště toho, kde se ta má fyzika odehrává, už jak vlastně je tam vyvinuta. Nenutně to musí být v téhle podobě. Ono se na to dá koukat, že to je jenom takový jakoby první krok k tomu vyvinutí. Že je to taková právě jako to jeviště, po kterým se pak pohybují. Jo, že potom můžu do tohohle prostoru času teprve vkládat různé pozorovatele a koukat se na to, jak se jejich světočáry, jak spolu interagují. A teďka se můžu pořád ještě snažit držet takový tu představu, že ty světočáry tam teprve se nějak vyvíjejí, teprve v tom jako běží nahoru, že už tam nejsou celý najednou. Jo, čili pořád ještě do toho jde dát i ta představa toho běhu, ale přece jen ta geometrizace toho času je přesně po linii toho, že už bych to chtěl vidět najednou vyvinuté v celku. Dohromady. Tato geometrizace byla velice úspěšná nebo velice účinná v jednom aspektu, a to, že umožní nám vytvořit nebo sformulovat pojem lokalizace kauzálního působení. Zjišťuje se, že to působení, jakékoliv působení, a i když neznám jeho detaily, tak s velkým přesvědčením víme dneska, že to působení probíhá v rámci omezení toho prostoročasu. Že jak jsme tady už tady povídali, že veškeré fyzikální signály, veškeré kauzální ovlivňování probíhá rychlostí menší než je rychlost světla, kde ta rychlost světla je nějaká struktura toho prostoročasu. To je ta struktura těch kauzálních kuželů, že Když jsem tady v nějaké oblasti, tak jako co můžu ovlivnit, jsou jenom události, které leží tady v tom kuželu. No a to zdá se, že opravdu naše veškerá zkušenost je taková, že všechny interakce probíhají tímhle způsobem. Což vám jakoby zlokalizuje, v podstatě to zakazuje už něco jako interakci na dálku. Jo, nemůžu říct, když mám elektrický náboj tady takhle s ním zamávám, tak on ovlivní tamhle elektrický náboj na druhé straně místnosti, tak když beru tady tohle vážně, tak to nemůžu vysvětlit jako přímé působení. Jo, musím říct, že tam mezi tím něco proběhne. Jo, že jakoby ta interakce se od té třídy nějakým způsobem dostane pomalu až tam. Jo, že prostě když mám tady světočáru jednoho náboje a světočáru druhého náboje, tak to, jak ten náboj ovlivňuje tohleto, musí se tam nějakým způsobem došířit právě všude tím podsvětelným způsobem. Jo, což bude koncept, budeme se o tom povídat za chviličku, elektromagnetického pole. Že jakoby tu interakci najdu nějakého prostředníka, který tu interakci nese. Jo. A tohleto lokalizace toho působení umožňuje potom třeba formulovat zákony zachování.
Jo, že jde sformulovat mnoho zákonů zachování toho typu, že nějaká kvantita se může jenom přemístovat v prostoru z místa na místo, nebo případně se změnit na jinou kvantitu. Jo, že jako nejsou věci, že by něco zmizelo a objevilo se jinde. Jo, že takové věci se nedějí, protože veškeré to působení právě se šíří tímhle tím lokálně kauzálním způsobem a všechny ty veličiny mají být potom nějak formulovaný, i ty, co se mají zachovávat, budou formulovaný nějak v řeči, že ty změny jsou to působení vlastně jenom způsobem to přemisťování těch kvantit. Jo, typicky energie nebo náboj. Jo, že prostě tyhle ty kvantity tečou v tom prostoru jakoby a mám tam nějaké rovnice kontinuity. Tak. Co mi to taky umožňuje? Já teďka ten obrázek ještě trošku otočím. No, já si představím, že tady mám nějakou takovou rovinu jednoho času. Že si dám tady T konstanta, pokusím se to teďka nakreslit o dimenzi, nejenom takovou čáru, jak vždycky dělám, ale tady si představím takovou horizontální rovinu, T konstanta. A tady nějakou událost a ptám se, co všechno ovlivňuje tuhle tu událost, co musím vědět tady dřív, abych vysvětlil, co se děje zde. Tak díky tomu kauzálnímu šíření lokálnímu, tak mi vlastně stačí zkoumat minulost té události. Jo, že vezmu minulý kužel té události, to jsou ty události, které to mohly ovlivnit. Že v nějakém smyslu, v tomhle tom čase, já nemusím znát informace úplně všude. Když vím, že to působení je lokálně šířící se, tak mě bude stačit znát informace o tom systému zde, na to, abych vysvětlil, abych uměl třeba nějak pomocí těch zákonů říct, co se bude dít zde. Že ta oblast, kde musím zadat počáteční data, jakoby, může být omezená díky tomu omezenému šíření pod rychlostí světla. To je první zajímavý pozorování. Druhý zajímavý pozorování v této souvislosti je to, co jsme tady už diskutovali posledně, když jsme tady warpovali prostor, že v obecné teorii relativity, ku podivu, jedna z těch fyzikálních kvantit, kterou taky chceme vysvětlovat, jak se mění, je geometrie toho prostoru času. Jo, řekli jsme, že gravitace je zakódovaná v geometrii prostoru času. Jenže ta geometrie prostoru času zároveň kóduje tu kauzální strukturu. Čili ve skutečnosti jedno z těch polí fyzikálních, které zkoumáme, gravitační pole, zároveň vám říká, jak ta kauzálnost tady je. Čili vy můžete v jistém smyslu i ovlivňovat to, kudy se ten signál může šířit. To bylo přesně ty warpový tunely, o kterých jsme tady posledně mluvili. Jo, čili tato možnost. Ještě jednou bych se vrátil teďka k té elektrodynamice, protože ten příklad se nám tady ještě pak jednou vrátí. Jak je to tam s tím polem a s interakcí na dálku? Dokud se zabýváte případem, kdy se ty tělesa moc nepohybují, se statickou situací, tak víte, že si vystačíte vlastně, že nemusíte zavádět moc žádné elektrické pole, ale že můžete říct, že síla mezi dvěma náboji je dána Coulombovým zákonem. No a to bylo vlastně první, co se o té elektřině vědělo a je to velmi dobrá aproximace. No, vysvětluje vám to působení jednoho náboje na druhý náboj. Problém začne, když teďka s těma nábojema začnete hýbat, hlavně s tím zdrojem, jakoby, když se ptám na účinek na ten náboj a teďka tady ten druhý náboj se může nějak pohybovat, tak to začíná být problematicky. Jo, například tím, že on se může letět, tak já nevím, co je vzdálenost správná. Jakou vzdálenost vzít, kdy to zrovna působí. Jo, čili ta interakce na dálku je problematická právě v tom, že tam musíte specifikovat, kdy to působí. Což v tom kontextu relativistickém, o kterém víme, že už je ten správný, že to je ten svět kolem nás, tak jako to není vůbec jednoduchý říct, kdy teda to má působit. Ku podivu to ale jde říct. Ku podivu jde ta elektrodynamika tak, jak se jí, že my, tady na matfizu se jí učíte v řeči Maxwellových rovnic a šíření elektromagnetického pole, to je to, co jsem tady před chvilkou zmiňoval, ale jde vedle toho udělat alternativní popis, kdy jako budete mluvit ne o elektromagnetickém pole, ale opravdu o tom přímočarém působení. Ale uvidíme, jaký s tím budou problémy, nebo k čemu to vede. Ten popis je do takových hezkých otvarů doveden například ve Feynmanovských přednáškách z fyziky, kdy vlastně tam se dělá elektřina a magnetismus ve dvou kolech.
Jo, v prvním díle se dělá poprvé, kde se to právě dělá skrze sílu. A potom teprve v nějakým druhým dílu se udělají Maxwellovy rovnice a začne se to všechno dělat taky tím standardním způsobem přes pole. A teďka, co je ten vzoreček pro sílu? Jo, čili myšlenka je to, že teda, když mám dva náboje, mám náboj Q a náboj velký zdroj Q, ty jsou nějak daleko od sebe nějaký R s čárkou, tady mám nějaký jednotkový vektůrek E s čárkou, ukazující o to sem a ptám se, jakou silou působí tenhle náboj na tento náboj. Jo, tak ten vzorček je takovej, že síla se rovná, první vzorček je známý, takzvaná Lorenzova síla. Že tohle Q je náboj tohle náboje, tohle V je rychlost tohle náboje. Protože ono se ukazuje, že nejde od sebe oddělit elektrická síla, magnetická síla, čili i je důležitý, jak se ten náboj pohybuje, když se pohybuje, tak tam na něj působí magnetická část. Ale teďka běžně interpretujeme tady ty E a B jako nějaké pole. Ale ne, já teďka dám pro ně vzoreček. Já teďka napíšu, co to je opravdu konkrétně v řeči tohohle náboje. Že se nebudu koukat na to, že se tam šíří nějaký prostředník, ale dám přímočarý vzoreček, něco jako Coulombův zákon. Čili ten vzoreček vypadá, že E se rovná minus velký Q lomeno ty nesmyslné konstanty. A pak tady je Coulombův zákon a nějaký členy navíc. Už to bude končit. No, čili tohle je vzorček, který najdete ve Feynmanových přednáškách z fyziky. Není mimochodem vůbec jednoduché ho odvodit. Jo, koncepce je jasná. Jo, vezmete si Linaire-Richertovy potenciály pro bodový zdroj a chcete z nich napočítat, co je intenzita, co je magnetická indukce. Ale zkuste si to. Jo, není to vůbec jednoduché. A Bčko už pak bude napsaný jednoduše. To bude napsaný pomocí tohohle vzorečku, jenom se to přenásobí vektorově s tím vektůrkem a dá se to nějaká konstanta. Co je k tomu ale potřeba dodat? Tady jsou nějaké čárky. Proč jsem tam psal ty čárky? Ty čárky znamenaly, že se to odkazovalo, že já musím říct, v jakém čase ten náboj tu sílu jako působí. A ta čárka je tam upozornění, že to není ve stejném čase, kdy já to tady měřím, ale musí to být v takzvaném retardovaném čase. Jo, čili v čase o tolik dřív, aby přesně rychlostí světla jste stačili odtud proběhnout sem. Čili musí být splněná podmínka, že R s čárkou se rovná C krát ten retardovaný čas, nebo ten čas, kterým to měříte, minus retardovaný. No, vlastně ten časový úsek, který to má, krát C, rychlost světla, musí dát přesně tuhle vzdálenost. A vy musíte najít ten bod, kdy tohle platí. Jo, takhle se to špatně představuje, ale v tom prostorčasovém obrázku si to představuje, můžeme představit dobře. Tam máme jednu světočáru, druhou světočáru, já třeba tuhle tu takhle nakreslím trošku šikmo, že se to pohybuje. A zajímá mě, tady mám teda v tenhle okamžik mám ten náboj Q, tady je ten náboj velký Q a ptám se, kdy mám počítat tu sílu, pro jakou vzdálenost. Tak já si vezmu tady ten minulý světelný kužel a najdu si přesně tam, kde se to protne. On se to protne právě v jednom bodě, ten minulý světelný kužel, když ho tady takhle udělám. Tak tady v tom bodě se protne a to je přesně ten bod, kde to je. Já teďka si vezmu inerciální soustavu, ve kterých tohle to bude R s čárkou. Jo, a tenhle čas bude T retardovaný a tenhle ten čas bude to moje T. Jo, čili tímhle způsobem to jde nějak a opravdu, když tohle napočítáte, tak je to správná elektrická síla a v principu bychom se teďka mohli koukat na svět tak, že na tento náboj působí všechny ostatní náboje ve vesmíru touhle silou. Jo, takovýmhle vzorečkem. Musíte udělat teďka superpozici všech sil od ostatních a nic jiného nepotřebujete. Můžete úplně vynechat elektromagnetické pole. Můžete jenom říkat, je to přímočaré působení. Tím samozřejmě nebudete mít elektromagnetické vlny. Tím jsme jakoby zrušili elektromagnetickou vlnu samou o sobě. Tak řeknete, to je nesmysl. Tady máme světlo a radiové vlny a podobně. Ale ne. Co je to za světlo? Žádný světlo. Tamhle jako ty elektrony, co se mi tady v té zářivce, na mě působí silou a hejbou s elektronama v mém oku.
Jo, prostě to pole vzniklo tam v tom běžném popisu, ale já tady neříkám, že vzniklo, ale ty elektrony přímo působí na mě. Jediný, co jsem vynechal, je takový pole, co jako přilítem z nekonečna. Jo, ta normální teorie Maxwellových rovnic, ta připouští, že i vám přiletí jakýsi světlo z nekonečna a zase do nekonečna třeba odletí. Tak tohle nemám, protože to nemá žádný zdroj. Ale co mě tady to trápí? Opravdu jsou takovýhle pole, kdo ho kdy viděl? Jo, prostě všechno můžete interpretovat, že nějaký světlo z dálky, vždycky tam byl někde nějaký zdroj, můžete říct, jo, který to způsobil. Ještě možná tady je vhodný upozornit. Tam těch druhý člověk je jedna C. A důsledek je, že dokud jsem drcový náboje blízko, čili v takzvané induční zóně, tak ty zbývající členy jsou zanedbatelné. Tam to funguje kulmovsky, jo. Podstatné to je, ale velice podstatné, jakhle jsou ty... Jo. Ano, tenhle ten člen je zodpovědný za to světlo, za to záření, za to, co my říkáme, když už se to světlo osamostatní a letí samo, tak za to je zodpovědný tenhle člen. Ten je daleko dosahový. A závisí, ale vidíte, na druhé derivaci, čili musíte s tím nábojem kmitat. Když s ním nekmitáte, tak nic nedělá. Jo, či tenhle zdroj. Tenhle zdroj je takový zajímavý. To je taková první oprava na tenhle člen. Tohle je jakoby první oprava na to, že se vám pohybuje zdroj. Je to takový, aby se zamaskovalo, že tam je nějaký pohyb. Jo, že taková, dalo by se říct, Kolumbův zákon s tím, že ještě zamiskovaný rozvojem do prvního řádu, abyste nepoznali rychlost. Jo, to je ta oprava, co se tam dostává. A opravdu prohlídněte si, prolistujte si Feynmanovy přednášky, pomocí tohohle to je schopný vysvětlit lom světla, index lomu, dielektrické vlastnosti těles. Jo, strašně moc věcí. Tím, že opravdu popisuje, mám atomy, v nich kmitají náboje a dohromady, když udělám příspěvek síla od všech těch atomů, tak se mi to vyskládá na takovýhle působení. Jo, a takhle vysvětlí opravdu různé zajímavé fyzikální jevy. V čem je problém tohohle popisu? Proč jako teda si nevystačíme s tím, na co zavádíme to elektromagnetické pole? Tak například tohle popisu je velký problém toho rozsekání na čas. Zavedení stavu v jednom čase. Já když bych teďka chtěl takhle vzít tady tu nadrovinu času a říct, jaký informace musím zadat tady, abych uměl spočítat sílu na takovýhle náboj zde. Jo, tamhle jsme viděli, že na to vám stačí údaje někde v této oblasti. Ale teďka já tady mám nějaký jiný náboj a problém je, že síla působící na tento náboj podle toho vzorečku vznikla, že jo, tady ten náboj tou nadrovinou prošel zde, ale ten minulý světelný kužel tady takhle nějak dál pokračuje, no zrovna se mi to tady tak nějak protne, čili takhle nějak, že vlastně z tohohle bodu mě to bude působit sem. Čili na to, abych já vysvětlil dění zde, já potřebuji znát informaci tady. Nestačí mi to zadat na téhle nadploše. No já vlastně bych musel zadat i vývoj všech ostatních nábojů, jejich historii, abych byl schopen vysvětlit působení kdekoliv později. A tohle je velký problém. To v podstatě znamená, že nejste schopni udělat restrikci na stav v jednom čase. Že můžete dělat jenom ten globální popis. Jo, takhle můžete to někdy zadat, když třeba víte, že ty atomy tam pořád sedí na jednom místě. Tak jako jste schopni říct, ano, oni jsou tady prostě sedící, ale to je nějaký speciální situace. Ale obecně nejste schopni to zachytit. Jak to řeší ten polní popis? Ten polní popis přistupuje k tomu jinak. Polní popis vám tady celou tady to působení rozsekne na dvě části. Jo, že ne, když máte, že náboj způsobí pole. Že kolem náboje, když se nějak pohybuje, tak kolem toho se vytvoří elektromagnetické pole. Na to jsou Maxwellovy rovnice. Jo, druháci jsou teďka dobře nacvičený, jak vypadají ty čtyři Maxwellovy rovnice. Já už si je nepamatuju, máme tamhle napsaný, ale já si pamatuju takový tvar Maxwellových rovnic. Jo, že když to napíšete relativisticky, tohle F není síla, ale Maxwellův tenzor. Ten v sobě obsahuje informaci o elektrickém poli a o magnetickém poli, akorát to dá dohromady do nějakého čtyřrozměrný, jako v tom prostoru čase, tenzoru na prostoru času, ale prostě jsou tam, tyhle dvě informace jsou v tom schované. Tohle je nějaký diferenciální operátor, divergence na to. A tady to je v sobě obsahuje hustotu náboje a toky náboje. Čili tady za nám ten náboj a jak teče, za nám tohle. A k tomu
vytlačením těchto maxových rovnic dopočítám, jaký je kolem toho pole. Vezmu to takhle od všech zdrojů, to pole dohromady, platí princip superpozice, to jsou to lineární rovnice, když tady dám součet zdrojů, tady budu mít součet výsledků, čili vypočtu takhle celkový pole. A potom mám působení pole na náboj, čili potom vezmu, když mě zajímá to působení třeba zde, tak vezmu, jaký jsou pole tady a kouknu, jak to pole působí na náboj a to je přesně ten vzorček, tady to je ta síla, já ji napíšu to jako malý fojrači a to je přesně ten vzorček, co jsme už tamhle měli, rho krát E plus J krát B, nebo chcete-li, když je ten náboj bodový, tak Q a tady je Q krát jeho rychlost. Jo, to je ta Lorentzova síla. To je, jakým způsobem ty pole elektrický, magnetický působí na ty náboj. A teďka důležitý je, že to řešení těchto maxových rovnic má ten charakter, o kterém se říkal, že se šíří lokálně. Že jako jde ukazovat, jak se to pole mění z místa na místo. Že když zadám to elektromagnetické pole v jednom čase, tak umím spočítat, jak vypadá chvilku zatím. Že se šíří v těch kuželích. Čili ve skutečnosti je to tak, že tady jakoby od těch nábojů, co tady mám, tak se mi tady takhle šíří to pole. Jo, a od tohle náboje taky. Takhle se mi tady nějak šíří to pole. A když já chci zadat, co je stav v jednom čase, tak já nemusím sledovat, jak se to tam došířilo. Mně stačí zjistit, kolik toho pole je zrovna tady. Jo, jaký jsou tady siločáry toho elektrického a magnetického pole. V tom jednom čase mi to stačí zjistit. Pouze tenhle sumární úhrnný efekt. Nemusím ani vědět, od kterého zdroje to pole je. Já prostě vezmu celkový elektromagnetický pole, elektrický magnetický pole v tom jednom čase a stačí mi ho v tom jednom čase zjistit a pro působení zde mi to stačí zadat zase jenom v této oblasti. Nemusím to znát nikde jinde. A z toho už jsem potom schopen vysvětlit, jak se to pole došíří sem, kolik bude tady a spočítat to. Čili tohle je ta velká úspěšnost toho lokálního popisu, že jsem schopen to potom rozsekat do toho času. A tohle to preferuje ten polní popis oproti tomu interakci na dálku. No, on to v principu, když se moc snažím, jde na to převíst. Ale má to pak velké nevýhody v jiných aspektech. Čili zajímavý je, že náš svět má ten rys, že lze zvolit popis, ve kterém se to šíří lokálně pod světelnou rychlostí. Tak. Dobrá. Další kapitolu, co tady mám, mám tady nadpis Metafyzický kotrmelec klasické fyziky. Čili když jsme si takhle vyložili jako ty nějaké rysy toho popisu časového vývoje, tak teďka poznamenám. Klasická fyzika, tím mám na mysli fyziku 19. století včetně, právě ta newtonovská mechanika, elektromagnetismus, byla velice úspěšná právě v tom, že používala hlavně ten pasivní popis toho světa. Že vytlačila toho pozorovatele na okraj, jenom do toho role, kdo připravuje počáteční podmínky, do role toho, kdo připravuje experimentální zařízení, kdo jako vám zadá, co budeme zkoumat, pak odstoupí a koukáme se na to, jak se to vyvíjí a tím se zabývá ta klasická fyzika, jak se to dál vyvíjí. A v tomhle tom ta fyzika byla velice úspěšná, uměla velmi dobře předpovídat a navíc se ukázalo, že většina těch základních jednoduchých jevů je popsána pomocí toho deterministického vývoje. Že vlastně ani nebyl moc potřeba ten náhodný vývoj. Jo, je pravda, že tady třeba byla ta radioaktivita, která jako nebyla pořádně uchopená, kde jako je ten pocit té náhodnosti, ale většina těch věcí, které se popisovala, byla deterministická. Jo, čili se nacházely deterministické zákony. V relativistické fyzice, která nastoupila na začátku 20. století, tohle to nebylo nějak moc narušeno. Co bylo zvláštní, že se hodně změnil jakoby koncept, že přebudovali jsme tady kauzalitu prostoru času, rozepli jsme se do prostoru času. Nicméně ten rys, že vlastně v tom časovém kroku vám vystačí deterministické zákony v té relativistické fyzice nebyl narušen. Jo, tam jsem napsal Maxwellovy rovnice v nějaké podobě čtyřdimenzionální a to jsou přesně toho typu rovnice, které jsou deterministické, které vám z jednoho času přesně určují, jak to vypadá za chvíli.
Vedle toho na začátku 20. století vznikla kvantová fyzika. Já mám to štěstí, že jsem tady o ní nemluvil a tím pádem já ji i vynechám. Uslyším o ní později. Je pravda, že tam se ten pozorovatel vrátil do hry v relativně důležité roli. Že jako mnoha formulací kvantové mechaniky pozorovatel hraje opravdu klíčovou roli, rozhoduje o tom, kdy dochází k pozorování a to rozhodování není vedlejší. To vám opravdu zásadním způsobem mění vývoj systému. Jo, ten pozorovatel rozhoduje, zda se systém vyvíjí podle jednoho ze dvou možností, jak se může vyvíjet. Buď deterministicky podle Schrödingerovy rovnice, anebo nějakým jiným postupem při procesu mětení. Na druhou stranu, tahle dichotomie a tahle formulace od svého vzniku působí pořád takové zvyhnuté obočí, takový problém, jestli je to opravdu ten správný popis, jestli to není jenom nějaká jako specialita tohohle konkrétní situace, jestli je to opravdu obecný popis. A dneska se asi spíš celkově kloníme k názoru, že to je spíš opravdu jenom efektivní popis v nějaké situaci. A že kdybychom chtěli popisovat systém, včetně toho pozorovatele, že to je vlastně daleko složitější a že tam ten proces mětení nebude tak jednoduchý. Čili já to tady nechám otevřený. Prostě to není jednoduše rozhodnutelná otázka. Ale na druhou stranu pořád můžu tu kvantovou fyziku formulovat tak, že když ten pozorovatel poodstoupí, když jenom připraví počáteční podmínky a pak se koukne na výsledek a nechá to mezi tím vyvíjet samotné, tak ta kvantová mechanika se opět vyvíjí deterministicky. Ta náhodnost, kterou znáte z kvantové mechaniky, tam vzniká právě při tom procesu mětení, když on se pak koukne nakonec na ten výsledek. Ale ten samotný vývoj má zase deterministický charakter. Čili v tomhle smyslu si zatím můžeme zůstat u toho determinismu, že jako, řekněme, že nás to teďka jako uspokojuje. A teďka právě dochází k tomu, že ta velká úspěšnost, hlavně té klasické fyziky, tohle už vzniklo právě v tom období klasické fyziky, způsobilo to, že se vlastně velmi posílila taková metafyzická váha těch fyzikálních zákonů, co jsme nacházeli. Že najednou se začaly brát velmi vážně. Že najednou začal být pocit, že když my nacházíme ty zákony jako druhý Newtonův zákon, který mi přesně říká, jak se pohybuje částice, když nám síly, který na ně působí. Takže já vlastně uchopuju už ten mechanismus, jak se ten svět chová, jak se vyvíjí. Jo, že jistým způsobem nesnažím se popsat nějaké korelace, ale ve skutečnosti nacházím přímo jakoby ty kolečka toho hodinového stroje, ze kterého je ten svět vytvořen. Jo, že taková koncepce, ten svět běží podle nějakých zákonů a my je možná neodhalujeme úplně přesně, ale přece jen už některé střípky z nich známe. Některý jsme si vytáhli a rozhodně se k ním přibližujeme. A je tady jakýsi koncept ideálního fyzikálního zákona, a ten má jako najednou větší váhu, než jenom nějaký můj popis. To je opravdu to, jak ta příroda chodí. A my jsme schopni skrze fyziku to uchopovat. Tohle bylo jakoby úžas té klasické fyziky, že je tohle schopna. Že najednou se získalo to sebevědomí, že jsme schopni dělat víc, než jenom se koukat do světa, ale objevovat jeho opravdu vnitřní mechanismy. Jo, čili tohle to bylo velice lákavé a tenhle koncept jakoby dodnes v podstatě té fyzice silně jako přetrvává. A já se teďka budu chvíli snažit to nějakým způsobem jako spochybnit a ukázat, že jako to není to pravé otechové. Jo, ale jako rozhodně to tady máme, tady, tento koncept. Že jakoby těma fyzikálníma teoriema už tvoříme jakoby model toho světa, že si stavíme vedle toho přibližný model, jak ten svět funguje. Že musím možná pořád dodávat detaily a zpřesňovat to, abych to měl dokonalejší, ale že jako aspoň ty základní rysy mám vlastně pod kontrolou. Druhý rys, který se v té fyzice objevuje a se hrál důležitou roli, je, že se předpokládá poměrně silný předpokládá se redukcionismus. Že když mám nějaký systém, který se skládá z malých podsystémů a dobře rozumím těm podsystémům, tak celkem přirozeně se předpokládá, že rozumím i tomu většímu systému. Že ho umím vyskládat.
Jo, že prostě jde o to jenom zkombinovat ty malé části, vytvořit tu větší část a aplikovat ty malé zákony na té vyšší úrovni. Jo, a tak tahle koncepce, že složité systémy jsou redukovatelné na pochopení malých částí a jejich interakcí, je velice úspěšná myšlenka, velice úspěšná koncepce, která se v té fyzice velmi osvědčila. Jo, a funguje. Jo. Problém nastává... Když si konečně dlouho vyšla knížka od Steva Weinberga Snění o finální teorii, nebo tak nějak se to jmenuje. Tam má kapitolu, která se jmenuje Dvakrát hurá redukcionismu. Nebudu to rozvádět, ale prostě to jenom jako je výkřik nad tím, co právě si zaslouží to nadšení, jo? Že ten redukcionismus svým způsobem a jmenovitě v té fyzice velice. Jo, jako alternativa k tomu je to, co se nazývá holismus, kdy se nějak říká, že když mám teda složitější systém, tak nestačí vám ta informace o částech, že tam vždycky může být nějaká nadstavba, nějaký něco chování toho celku, která nelze vysvětlit z těch elementárních částí. Zda tomu tak je, nebo není jednoduché odpovědět, podle mě, jako závisí na systému. Může být systémy, kdy na větší škále se můžou objevovat nové rysy. Jo, a on to ve skutečnosti není vždycky v rozporu tyhle dvě koncepce. Prostě my někdy můžeme pochopit, že prostě se tam objeví nějaká interakce, která je daleko více rozsahová, nebo funguje na jiných jako úrovních a pro ty malé části nehraje roli, na ty větší části hraje roli. Čili nakonec i ten holismus se může jakoby přeformulovat do trošku obohaceného redukcionismu. Jo, že prostě připustíte, že tam do hry vstoupí nějaký nový element. Co je problém ale? Je, že teď se udělal právě ten kotrmelec. Kdy se vlastně řeklo, dobrá, já znám základní rysy těch fyzikálních zákonů, těch elementárních, pro ty nejjednodušší jevy. A vím, že ty složité systémy jsou víceméně z tohohle poskládané. Já sice neumím odvodit z těch elementárních zákonů důsledky pro ty velké systémy, protože i když bych ty zákony znal dobře, tak udělat prostě vývoj milionů částic a milion je nic v podstatě pořád, jo? Tak to není jednoduché. Jo, to neumíme udělat a dokonce, co umíme, je dokázat, že to ani rozumně nejde udělat. Jo, ve smyslu, že jako, no, to, k tomu se vrátím za chviličku, nějakým příkladu. Čili my neumíme tu redukci jakoby provést, že by vysvětlit zákony těch velkých systémů úplně dokonale z větší těch malých systémů. Co umíme, jsou různé limity. Jo, umíme dělat statistickou fyziku, kdy prostě víme, že pro popis toho velkého systému nemusíme znát všechny detaily. Že nám stačí nějaké průměrné veličiny, přibližné veličiny. Jo, a ty chování těchto průměrných veličin umíme odvodit z těch elementárních zákonů. Čili odvodíme nějaké efektivní zákony pro ty větší systémy. Umíme dělat limity, kdy nějaké parametry jsou malé nebo velké. Jo, například prostě nemusíme umět pořád speciální teorie relativity, pokud chci mluvit o fyzice v téhle místnosti. Protože prostě tady ty velké rychlosti neuplatňují, tak umíme ze speciální relativity udělat limitu newtonovské fyziky. Jo, kdy předpokládám, že rychlost světla je mnohem větší než všechny rychlosti v téhle místnosti. A tím se mi mnohé výrazy zjednoduší a dostanu nějaké jednodušší koncepty, které už jsem schopen kontrolovat. Jo, čili umíme dělat tyhle ty přechody, nicméně co se často odvážíme je říct, no podívejte, my sice neumíme odvodit z těch elementárních deterministických zákonů, jak vypadá zákon pro ten velký systém, ale když vezmu některé strašně jednoduché rysy těch zákonů, které se tam nemůžou nijak změnit při tom přechodu na vyšší systém, tak tam musí zůstat. Jo, konkrétně třeba ten determinismus. Když ten popis těch elementárních částí je popsaný diferenciální rovnicí, který má jednoznačné řešení, tak když jenom to budu mít hodně velký systém, tak já sice ho neumím vyřešit, ale pořád to bude deterministický vývoj. Pořád to musí být dáno jednoznačně. Jo, čili já sice nevím jak a nebudu nikdy vědět, ale je tady ta síla toho, že já znám ty pravé zákony, jejich rys determinismus. A tím pádem si vlastně můžu být jistý, že ten determinismus přetrvá i na úroveň, kde je neumím aplikovat. A dostal jsem se do takové deterministické pasti. Jo, dostal jsem se do pasti, kdy vlastně tvrdím, že ten svět kolem nás je deterministický,
Přestože naše bezprostřední každodenní zkušenost říká, že ne. Jo, přestože jsme tady začínali s tím, že máme pocit svobodné vůle a toho, že se umím rozhodovat a že umím věci ovlivňovat, že umím změnit experimentální zařízení a podobně. Ale pokud by se sám sebe zahrnul do toho systému, tak bych měl být taky popsán deterministicky. A kde je ta svobodná vůle? Jo, všechno je určené jednoznačně. Jenom na základě toho, že prostě se tady odvážím, vezmu vážně ten metafyzický náboj toho, že ty základní zákony jsou pravé a že při té jako opačné redukci, při tom jítí na ten vyšší úroveň, se to nemůže ztratit. Jo. Než se vrátím, co s tímhle tím, tak nejdřív si tady ukážeme jeden příklad, který ukazuje, že ono to může být velmi problematický s tím přechodem na vyšší úroveň, když se nekoukám na detaily. No, jako taková ta odvaha říct, ono je to deterministické i na vyšší úrovni, jen na základě jakého mávání rukama. Já tady uvedu příklad, o kterém by tady měl spíš povídat Pavel, protože on je na to větší expert. Prostě otázka takzvaný deterministický chaos. No, uvedu jenom velmi slovně, velmi krátce, o co jde. Budu mít systém, který je popsaný deterministickýma rovnicema. A ukazuje se, že mezi tady těma systémama můžou nastat takové podivné případy, že když já zadám počáteční podmínky, ty deterministické rovnice mi přesně říkají trajektory, jak se to bude dál pohybovat ten systém nějakým způsobem. A co bych já očekával, je, že když zadám podmínky těsně vedle, tak ono se to bude pohybovat nějak jako podobně. Že se to moc nezmění. A tím pádem, díky tomuhle tomu, když takhle mám takovouhle jakoby spojitost, tak když tady vlastně já nikdy nevím přesně, jaký mám počáteční podmínky. Když já řeknu nějaký flíček, jsem někde tady, tak z tohohle umím i odvodit, jak ten flíček bude vypadat zde, možná se trošku roztáhnul, nebo v jednom směru se natáhl, v druhém se trošku smrštěl. Jo, a je to celkem jedno, jak to tady, s jakou přesností to zadám. S takovou přesností, jako to zadám, tak řádově s podobnou přesností znám výsledek. Tak to je to, co mi umožňuje dělat deterministické potom závěry. Jo, že jako, i když znám jenom nějakou přesností, umím dělat výsledek. Bohužel tyhle deterministické systémy se můžou chovat i dost jinak. Jo, typické, nebo co může nastat, je to, že tenhle konečný flíček se ve skutečnosti nejenom trochu roztáhne, ale hodně roztáhne a hodně zakroutí. Jo, čili když bych teďka nekresl ty čáry, jak se to převádí, ale tak tenhle flíček po nějakém čase v tom, teď technicky on je to teďka fázový prostor, ale vlastně v tom prostoru možných stavů, ve kterým to je, bude vypadat nějak takhle. Jo, tohle to je jakoby dvoudimenzální, teďka se tam musím někud ještě nějak vrátit. Jo, a teďka takhle hodně, hodně jako zamotaný, a když se teďka vezmete lupu a kouknete, jak to vypadá tady, jo, tak tady to vypadá nějak takhle. Jo, a když se kouknete tady lupou ještě, jak to vypadá tady, jo, tak zase. Jo, čili, že ono to ve skutečnosti po čase nebude vůbec hezký malý flíček a bude to vyplňovat nějakým takovým způsobem celý ten systém. Oni tam platí nějaký zákon, že třeba plocha toho flíčku musí být pořád stejná. Ona bude, ono to bude úzký, dlouhý. Jo, ale prostě rozplyne se vám to do toho celého prostoru. A to vám těžko pak dává jakoby odpovědi, kde to bude po chvíli. Jo, když prostě já nevím přesně, samozřejmě, když zvolíte kterýkoliv jeden konkrétní bod, tak vám to převede na jeden konkrétní bod v tom výsledku. Ale když se jenom trošičku pohnete, tak můžete být kdekoliv jinde. A nejenom to. Jo, dokonce jdou najít situace, kdy například já tady můžu střílet různým směrem částice z nějakého takového zdroje. Jo, můžu si vybírat směr. A jsou tady kolem toho nějaký potenciály, ve kterých se to pohybuje. A například ty potenciály vypadají, že tady je něco jako kopec, tady je něco jako kopec, tady je něco jako kopec. Jo, a teďka ta částice, ona tady takhle nějak bude poletovat, bude se tady takhle od toho nějak odrážet.
a teďka odlítne někam tamhle. Jo a teďka, když vezmete kousek vedle, tak bude poletovat, tak tady se odrazí už na druhou stranu a to se odrazí taky sem. A když vezmete ještě kousek, když vezmete sem, tak začne prostě lítat nějak takhle a odlítne sem. Víte, kam můžete udělat nějaké přiřazení, že ke každému tomu směru, ve kterém tady vyjíždíte, přiřadíte jedno z těch možných výsledných kanálů, 1, 2, 3, mezi které kopce to přiletí. A můžou nastat případy, kdy to bude tak, že kdykoliv tady najdete jeden směr, který letí do jedničky, a druhý směr, který letí do dvojky, tak mezi nimi bude směr, který poletí do trojky. Jo, a kdykoliv to tam takhle vyberete, mezi dvojkou a trojkou vždycky bude jednička. Jo, a bude to mít takové fraktální chování, že jako mezi každýma dvěma možnostmi bude ta další. A tím pádem nejste schopni vůbec říct nějakou rozumnou říct, no když jsem někde tady, tak to převážně bude lítat sem. Ne. Jo, čili tady nejste schopni udělat tu predikci toho asymptotického vývoje. A nikdy nebudete schopni přesně změřit, kterým směru to vylítlo. Jen malinkou stručnou poznámku z vlastních názvosloví. Protohle by chování dynamických systémů byl zvolen opravdu velice výstižný název. To je deterministický chaos. Jo. Jde o to, že ten chaos nastává, to je prostě vidět těch obrázkách v tom spisu. Na druhé straně nastává na základě rovnic, které přesně splňují vědu o jednoznačnosti. Ale bohužel, že to už máme doložený. Čili v jaký jsme situaci? Já mám deterministické elementární zákony. V principu je možné pro přesné počáteční podmínky dopočítat přesný vývoj, ale když vezmu v úvahu to, že nikdy neznám přesné počáteční podmínky, že znám vždycky jenom s nějakou přesností, tak zároveň umím dokázat, že nejsem absolutně schopen předpovědět výsledek. Jo, že nejsem schopen udělat rozhodně nedeterministickou předpověď. Jo, možná nějakou statistickou nebo něco takového, ale nedeterministickou. No tak potom jako ty výkřiky toho typu, že já mám deterministické zákony, neumím je aplikovat, teda neumím je přepočítat výš, ale jsem si pořád jistý, že je to tam deterministické. Ale mám dokázaný, že nikdy nebudu schopen to použít, tuhle deterministickost, že to nejde použít. Jo, jako tak, jakou váhu to má? Jo, prostě není to něco podezřelého. Ale pořád, pokud věřím jako ty fundamentalitě těch zákonů na začátku, tak tady je ten důraz na to, přece ten vývoj je ale nějaký jednoznačný. Ono bude nějaký, jako když se trošku pohnu, tak bude jiný, ale je tam pořád jednoznačný vývoj. Jo, problém je ne ani v té redukci, ani v těch deterministickosti těch základních zákonů, nebo že neznám ty základní zákony pořádně. Ani v tom, že neumím je zobecňovat, přesně napočítat pro větší systémy. Problém je v tom metafyzickém balastu, co jsem na ně nalepil. Jo, problém je v tom, že já jsem si najednou začal představovat, že ty zákony jsou něco víc. Že nejsou jenom náš popis pozorovaných faktů, ale že představují pravou podstatu té přírody. Že ty zákony na té nižší úrovni, ať pro ty elementární částice, jsou nějaký důležitější než efektivní zákon, já nevím, Hookův zákon pro pružnost, který jistě víme, že je jenom fenomenologický. Jo, že mám takový pocit, že speciální relativita je lepší než ta newtonovská fyzika, protože ta newtonovská fyzika jde z té speciální vyvodit. Jo, a že jako termodynamika není to pravé, protože je to jenom efektivní teorie k nějakým přesnějším teoriím. Ale tohle to není pravda. Jo, prostě ten metafyzický základ těch různých teoriích na různých úrovních je stejný. My nevíme, že ty dolní zákony jsou nějaké lepší. My jsme k tím přišli úplně stejně jako k těm zákonům na úrovni běžné zkušenosti, těm Newtonovým zákonům, tak jsme potom přišli jako k těm speciální relativitě, jenom že jsme se líp koukali do té přírody a zahrnuli větší škálu jevu, tak jsme trošku vylepšili. A potom v obecné relativitě ještě dál a v kvantovce jiným směrem. Ale pořád jsme to dělali stejnou vědeckou metodou. Jo, čili povaha těch zákonů, které získáme, je na stejné úrovni, i když některé zahrnují větší šíři jevu. Ale většinou u toho zákonu je ještě poznámka, v jaké oblasti ho můžete aplikovat. Jo, ta teorie vám říká většinou, kde je použitelná. A to k tomu zákonu patří. Jo, prostě některý zákon je použitelný jenom v některé oblasti, některý v jiné oblasti. Když je použitelný v menší oblasti, tak jako je sice jako méně mocný, že popisuje menší oblast, ale zase může být daleko jednodušší pro to, abyste ho použili.
Jo, nemusíte řešit rovnice a Einsteinovy rovnice pro zakřivený prostor čas, stačí vám používat newtonskou fyziku, abyste popsali, jak lítat s raketama do vesmíru. Jo, ve skutečnosti k tomu vám ta newtonská fyzika stačí. Jo, čili ta úroveň těch zákonů, samozřejmě někteří jsou bohatší, někteří zahrnou větší šíři jevu, ale ten metafyzický základ ty mají stejný. Jsou to zákony, které popisují naši zkušenost, utřiďují naše poznatky o světě a dávají nám nástroje předpovídat, predikovat, vysvětlovat. Ale ne to, že řekneme, že už to je ten, jak se opravdu příroda doopravdy chová. To už je tam navíc, to už to vkládáme my. Jo. Samozřejmě ono to je založené na tom, jak se ta příroda chová. To nejsou volné výtvory naší mysli. To není, že bychom si vycucali čistě z prstu. My je fitujeme na ty data, které vidíme kolem sebe. Jo, my se snažíme je utřiďovat, čili to není libovolný zákon, že je stejně dobrý. Ale ta úroveň není to hlavní. Já tady uvedu jeden příklad, se kterým jsme se setkali. Já jsem tady diskutoval newtonskou fyziku a potom machovskou alternativu. Jo, říkali jsme si, že newtonská fyzika měla ten koncept absolutního prostoru, že tady je pozadí, pevné pozadí, které mi určuje inercialitu. A Mach vedle toho postavil, ne, jako žádný takovýhle a priori koncept není, všechno je přímá interakce mezi částicema. Jo, a ta setrvačnost tam vzniká přidáním nějaké nové interakce, to jsme tady říkali. To byly dvě alternativní teorie. Ukázali jsme si, že v jisté limitě obě dávají zhruba stejné předpovědi. Jo, čili v té situaci tady na Zemi by byly těžko odlišitelné. Teďka otázka, která z nich je lepší, která z nich je pravější. Takový standardní odpověď by byla, no tlačte je na hranici, zkuste je rozšiřovat a je ta správnější bude fungovat ve větší škále a zahrne tu druhou v nějakém smyslu. Jo, jenže to se zrovna v tomhle případě nikdy nestalo, protože se zjistilo, že jsou vlastně obě špatně, když je začnu rozšiřovat, že prostě nejde moc rozšiřovat, že místo nich pak musím nasadit speciální relativitu nebo obecnou relativitu, když chci zahrnout tu machovskou fyziku. Jo, že něco, že vlastně tím rozšiřováním přijdu na teorii, která je jakoby možná zahrnucí je oboje, ale tyhle ty dvě teorie zůstanou vedle sebe. A rozhodovat, která z nich je lepší, je obtížné. Jo, oni jsou stejně dobré, ale přitom používají úplně jiné základní pojmy pro popis přírody kolem nás. Mají v sobě úplně jiný strukturu. Jedna v sobě má a priori absolutní prostor. A druhá tohle tam vůbec nemá, má nějakou interakci mezi částicema. Jo, a přitom není rozhodnutelné, které z těchto popisů je lepších. Jo, oni jsou oba dva stejně dobré. A teďka tvrdit, no dobrá, tak oni jsou spíš muže, kteří oni jsou stejně špatné oba dva, a lepší je ta obecná relativita. Ale co mi dává tu domýšlivost, že ta obecná relativita už je to pravé? Jo, že prostě nejsem schopen vyrobit nějakou teorii, která je víceméně stejně dobrá jako ta obecná relativita. Jo, taky problém je, že já vím, že mám vedle obecné relativity kvantovou fyziku a ne všechno je spolu konzistentní. Nemáme ještě teorii, která by to zastřešovala oboje dohromady. Čili rozhodně musím očekávat takový konzervativní předpoklad, že zase najdu něco nad tím. Ale on to není nutně, že musím najít něco nad tím. My už celkem dlouho fungujeme, že ty dvě teorie stojí vedle sebe a každá popisuje svoji část přírody a jsme s tím docela spokojení. Jo, samozřejmě všichni by asi byli radši, kdybychom měli jednu teorii pro všechno. Ale jako není jasný, že to půjde a možná, že až ji najdeme, tak za sebe tak strašně obecná, že stejně nebudeme umět jakkoliv použít na běžné věci kolem nás. Prostě až najdeme kvantovou gravitaci, tak největší problém bude vůbec jí pochopit, co říká, na to ji použít. Jo, prostě to bude problém, že aplikovat je na běžné situaci bude ve skutečnosti strašně těžké a ta aplikace bude taková, že dokážete, že její limita je obecná relativita a použijte potom obecnou relativitu. Jo, tak to bude fungovat. Jo, čili v čem je teda ta obecná relativita lepší než ty dvě teorie pod tím? Ne, ona má stejný základ jako ta newtonská machovská fyzika. Jsou to úspěšné teorie pro popis kus světa kolem nás. No a podobně je to s tím konceptem svobodné vůle. Jo, svobodná vůle je koncept, který my používáme pro popis naší zkušeností bezprostřední v situacích, kdy neumím napočítat Newtonovy zákony a podobné věci. Je to na to, když já se rozhodu, jak se zachovám, vím, že mám tady ten pojem jako koncept toho, že se můžu rozhodnout.
A to, že mi někdo bude říkat, no jo, ale ty jsi složený z atomů a ty atomy jsou popsané pomocí nějakého standardního modelu a tím pádem, a tam je to deterministický, tím pádem ty žádnou svobodnou vůli nemáš, to je mi celkem jedno. Jo, prostě to jenom říká, že nějaký popis, který neumím zobecnit nahoru, jenom v principu jde, nebo v principu tam nějaký, ale jako neumím to prakticky udělat, takže je nějaký důležitější. Proč? To je prostě popis, který funguje jinde. Kdežto na té úrovni toho volného chování je prostě lepší ten účelový popis, ten popis pomocí etických norm, pomocí prostě morálního chování. A nemusím se trápit tím, nemusím se nutně vehnat do té deterministické pasti. Jo, tu jsem na sebe ušel sám tím, že jsem prostě dal moc velkou váhu těm základním deterministickým zákonům. Jo, a že jsem je jakoby povýšil víc, než jsem měl. Ještě mám někoho poznámku, Pavel velice hezky tady ukázal ten rozdíl s tím Feynmanovým popisem. Jehož je Feynman vlastně u autorem, si, jo, to nemůže. A tím polným popisem. A teďka, jako kdyby kohokoliv z vás zeptal někdo, dokaž mi, že existuje elektromagnetické pole. Takže tady zapnu rádio, no a ono začne hrát, to znamená, hraje proto, že zachycuje elektromagnetické vlny, které se šíří od vysílače a tam to rozkmitalo ty obvody a tak dále. No a Pavel už to říkal, jenom to opakuju. Můžeme říct ne. Podle té teorie, s přímou, ale retardovanou interakcí na dálku, prostě dochází k tomu, že elektrony, které se pohybují v tom vysílači, retardovaně, to je, že to respektuje tu vzdálenost a častěji potřeba proběhnutí té dráhy rychlosti světla, rozhýbaly ty elektrony v tom oscilačním obvodu rádiu. Čili teďka, když použijeme učená filozofická slova, jak je to s ontologií tady, jo? Existuje elektromagnetické pole nebo ne? Tady v daném případě, kdybychom tomu věnovali ten čas, tak by se našly dobré argumenty, ale nemáme ten čas. Pole lepší. No ano, ale... ano, jako ten popis s tím polem je snažší. To jsem tam dokumentoval sama na tom rozštěpení v čase. Že můžu sformulovat počáteční podmínky pomocí elektromagnetického pole. Když budu trvat na té síle, tak to bude daleko složitější tohle. Ale jinak to jde držet, ta teorie. Jo, opravdu se koukněte, ten Feynman vysvětlí vlastně většinu běžných jevů, který se elektromagneticky vysvětlou, vysvětlí v tady té teorie. Zaplatí se na to jednou důležitou věcí. Ono, když máte nabitou částici a chcete ji urychlit, tak na to působí elektromagnetická takzvaná brzdá síla. Abych vysvětlil tu brzdnou sílu, musí se dát do nekonečna náboje. Nemusí. To je ještě potom ten absorber. To je jiná teorie. Tohle to je úplně standardní elektrodynamika. Ta brzdná síla se tam do toho dostane tak, že musím se koukat, jak ten náboj působí sám na sebe. Jo, že opravdu musím napočítat, že ten náboj není úplně bodovej, že do sebe strká jedna část, strká do druhého, působí na sebe silou a to je ta brzdná síla. To jde. Tak se taky brzdná síla jedním způsobem počítá. Jo, čili to opravdu jde udržet a vidíte, tady to opravdu hraje takovou klíčovou roli, jestli přiznám existenci elektromagnetickému poli nebo ne. A pokud mě to trápí opravdu na úrovni toho, že přeci v tom světě buď musí být nebo nemusí být, jo, prostě to není má volba přeci, ono tady je buď opravdu, nebo není opravdu. Když se stavím do téhle pozice, tak mám problém. Jo, jak to poznat mezi těma neotrama? Ale já se do téhle pozice stavit nemusím. To je prostě nástroj mého popisu. To je slovo, které já jsem zavedl proto, abych pochopil ty korelace. A je to má volba, který popis chci používat. Jo, prostě ta slovo existence s takovým tím důrazem opravdu je trošku zrádný. Jo, když to vlastně dovedete, co to znamená, ta existence je právě užitečnost. Užitečnost toho popisu. Jo, že se vám to hodí v té koncepci a že je velice efektivní tam ten koncept mít. V tomhle smyslu ta teorie s polem bude asi lepší. Bude opravdu snažší pro popis věcí. Jo, ale není to nezbytný. Tak. No, tak vidíte, tady jsem takhle překládal stránky a tady mám tu druhou půlku přednášky. Čili já myslím, že druhou půlku přednášky si necháme na za 3 roky.
To mělo být asymetrie běhu času, to, co se nám slibovali, jakým směrem běží čas a podobně, ale do toho se opravdu teď už pouštět nebudem. Čili tím končím, jestli máte nějaké dotazy. Ano. No, vy jste tady použil velice krásný pojem deterministická as. Skutečně, pokud začnu přemýšlet deterministicky, tak jsem v pasti. Bohužel dneska se celá řada nábožensky věřících lidí do té pasti dostává, protože si myslí, že někdo ví, co bylo a co bude. Ale jo, a tudíž potom, když přijmu nějaký takovýhle postoj, tak k tomu postoji musím, nebo měl bych vstáhnout veškeré svoje konání a veškeré svoje myšlení. Jo, to znamená, ve skutečnosti nikdo nebude deterministicky myslet na to škoda. Ale takže to jsou složitější otázky a opravdu jako podle mě je potřeba se rozloučit s determinismem jako takovým, vzít ho teda jako nějaký zajímavý filozofický náhled, jako je solipsismus a já nevím co, no? Ale hledat podstatu některých těch jenů. Takhle, tady, jestli můžu to reagovat. To znamená, tam byste vzpomněl velice zajímavá záležitost statistické náhody u rozpadu radioaktivní látky. A tam je potřeba si uvědomit, že ta statistická náhoda nevychází z toho, co je vevnitř té látky, ale ta vychází z toho, jaká je interakce té látky s tím okolím. To znamená, řeknu zase nesmysl přitažený za vlasy, ale vemte si to, že jedna vaše přednáška byla o gravitačních vlnách a nejsou to ty gravitační vlny, které prostě provokují statisticky v tým určitém množství radioaktivní látky tu náhodnost toho rozpadu? Já jestli bych mohl reagovat, já bych nezabíhal teďka do té radioaktivity, protože to je složitá otázka a těžko na to odpovědět během chviličky, ale k tomu determinismu. Tady padlo, jako, že bychom se tam měli rozloučit s tím determinismem a jako hledat jiný koncepce. Zase pozor na to, v jaké oblasti. Prostě nedělejme černobílá řešení. Jo, nechovím, jako ten determinismus byl, nebo je velice úspěšný a efektivní ve své oblasti. Prostě ty zákony na té mikroskopické úrovni, to není omyl, že jsme je našli deterministické. Oni takový jsou. Jo, prostě tam se ta příroda tak chová. Když prostě ale na začátku jsem tady popisoval, že první, co jsme udělali, že jsme jakoby vyčistili ty rušivý vlivy, jo, ty vlivy, kdy se to chová nedeterministicky, jsme odsunuli na stranu, řekli jsme, připravte experiment a pak už na to nešahejte. A pak se to bude chovat deterministicky. A to je netriviální, ten svět by takový být nemusel. Jo, on by se po každý mohl chovat jinak. Jo, kdežto on se nechová po každý jinak, on se chová podle těch zákonů. Jo, čili to samozřejmě je velice úspěšný koncept, který je použitelný, používaný a bude používaný. Ale bohužel ta jeho úspěšnost vedla k tomu, že se to trošku přehnalo. Jo, že se prostě řeklo, on to teda platí všude. A tohle to je to, co se nemusí. Prostě existují systémy, kdy to tak úspěšný koncept není. A i když ty systémy jsou složený z těch systémů, kde to úspěšný je, tak to neznamená, že by tam musel platit. Jo, prostě tam je vhodný jiný popis, jiné vystihnutí podstaty toho systému, kde prostě je lepší používat jiné koncepty než determinismus. A nevystačíme si jen s tou náhodností. Jo, prostě ta náhodnost je samozřejmě trošku alternativa, ale taková chudá alternativa, popravdě řečeno. Je to jenom, že připouštím víc možností s nějakou statistikou, ale pořád do toho jako náhodou nevysvětlíte volné rozhodování.
Jo, to jako moje volní rozhodování není jenom, že si v hlavě házím korunou. Jo, čili... Tady je docela zajímavý jenom to je slovní říčka, jo. Ale když se vezme, že jako vysvětlu svobodnou vůli a nechá tam vstoupit náhodu, tak z toho zmizí to ta vůle. Jo. Vůli rozumíme volní jednání, které vede k určitému cíli, a to si myslíme, že je teda svobodná vůle. Že? Jo, ale prostě to uchopit... Je to svobodná nebo tý vůle. Ale je pravda, že uchopit ten pojem té vůle je obtížný a rozhodně ve fyzice se to moc nedělá, protože to bylo první, co ta fyzika udělala, že tyhle věci vytlačila pryč. Jo, že jako nemá slovník pro to, aby to volní jednání vlastně dobře popisovala. Na to je prostě, na to jsou jiný slovníky, na to jsou jiné jazyky. Jo, to prostě patří do jiného kontextu, jak mluvit o světě kolem nás. A je možná trošku smutný a škoda, že třeba tyhle jazyky nejsou rozvinutý víc třeba formálně, že by bylo zajímavé, jestli by to šlo uchopit v rámci nějakého logického přístupu, prostě opravdu uchopit. Jo, třeba modality se snaží v logice pochopit, jo, že prostě existují modální logiky, kdy jsem schopen mluvit o možnostech, o nutnostech a podobně. Jo, tak jako i jsou i jakési pokusy prostě třeba formalizovat ten pojem té vůle, zase moc se to nedělá, jako, ale možná to je proto, že to zase by bylo spíš takový to formální hraní s tím, ono ve skutečnosti ta svobodná vůle jako je důležitější pro ty naše osobní okamžitý rozhodování. Já jenom poznámku, tam je pochopitelně otázka pojmů. Jestliže řekneme determinismus, tak tím něco rozumíme. Jestliže vy řeknete, že něco prostě deterministicky existuje, tak já bych to nazval přírodním zákonem. A co se týče teda té svobodné vůle, tak tam je potřeba se podívat na kybernetiku, kde teda ty systémy jsou nějakým způsobem omezený, přesto mají rozhodovací pravomoci, jo, a nemusí zahrnout celý vesmír. Jaký další dotaz? Tak jo, čili příště nastoupí Pavel.